Dobrý podvečer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte z našeho programu, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda politické strany PRO, pan Jindřich Reichl. Pane Reichle, já vám přeji dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Krásný dobrý večer a děkuji za pozvání. V první řadě vám musím pogratulovat, protože tu demonstraci, kterou jste svolal 11. března, tak abych se přiznal, tak mě překvapila ta velká účast. Jak jste se na to díval vy, na tu účast na tom, na té demonstraci? Protože se o ní také budeme bavit samozřejmě. Tak ono to nebylo jenom to 11. 3., ale i 16. 4. Myslím si, že v podstatě ta účast byla podobná. Ano, plus pardon. Minus nějakých pár jednotek tisíc. A já samozřejmě v první řadě musím poděkovat všem těm lidem, kteří přijeli často z obrovské dálky, z Moravy a z mnoha koutů naší republiky, takže prostě všem těm, kterým není lhostejný osud České republiky, tak velký dík a smekám před nimi klobou. Na druhou stranu samozřejmě my bychom byli rádi, aby tam těch lidí bylo ještě víc, protože pokud chceme něco změnit téhle zemi, a my rozhodně chceme, protože považujeme vládu Petra Fialy za naprostou národní katastrofu a opravdu destrukci České republiky, tak potřebujeme ještě víc lidí, kteří nebudou jenom jaksi nadávat a pomlouvat a kverulovat proti tomu, co tady předvádí pan Stanjura, pan Fiala, paní Černochová, pan Rakušan a další, ale skutečně se budou za tu svoji zem postavit. Takže účast byla úžasná, atmosféra fantastická, lidé nesmírně přátelští, pozitivní. Nicméně potřebovali bychom, aby ještě více lidí dorazilo, abychom skutečně už dotlačili tuhle vládu k demisi, protože řada lidí je nespokojená s tou vládou, ale pořád tak nějak vyčkává, že se něco stane, že se někde něco pohne samo, ale ono se to samo neudělá. To prostě musíme zvládnout jedině my a nikdo jiný za nás neudělá. Máte naprostou pravdu, protože já jsem se nedávno díval, takže poklesla obliba této vlády na 18%. Takže takovouhle neoblíbenou vládu jsme tady ještě v historii České republiky neměli. Já musím říct, že by mě zajímalo, kde těch 18% berou, protože dneska už opravdu potkat někoho, kdo by mohl podporovat tuhle vládu, tak ten člověk snad nemůže žít v téhle zemi. Ta vláda de facto opravdu devastuje Českou republiku na každém kroku. Vidíme tu zoufalost ministra Válka, který není schopen zajistit základní léky pro lidi. Vidíme naprostou nekompetenci pana Stanjury, který každý týden přijde s něčím jiným a říká tomu důchodová reforma. To není žádná reforma, to jsou nápady, které zrovna v danou chvíli přijdou. Pan poradce Fialy Křeček nám řekne, ať jezdíme nakupovat potraviny do Polska. Tak to přece to je přiznání naprosté zoufalosti, naprostého selhání téhleté vlády, když vám někdo řekne, ať jedete nakoupit potraviny do Polska. To přece v normální zemi by ta vláda musela okamžitě skončit. Pan Rakušan zdevastoval Českou poštu. Berou se peníze všem, prostě ta vláda sahá do kapes, protože v podstatě upřednostňuje zájmy Bruselu a zájmy Kyjeva nad zájmy občanů České republiky. Ne nadarmo, když se podíváte, včera pro mě naprosto skandální záležitost, kdy server Lidovky.cz 8.5. zveřejní rozhovor s Bernem Posltem, šéfem sudeťáků, a on pochválí Fialu. No kdo chválí dneska Fialu? Timmermans, Poslt a Zelensky. Tak aspoň víme, pro koho pracuje ten člověk. Německý premiér Scholz prohlásil, a provedl mi to Franz Timmermans právě z Evropské komise, že česká vláda je nejlepším spolupracovníkem Evropské unie, co se týče ze všech evropských zemí, členských států NATO, Evropské unie, co se týče otázky pomoci Ukrajině, ale vy jste zmínil, že poslouchá rozkazy z Bruselu, on poslouchá rozkazy od dvou páničků, Bruselu i z Washingtonu, ale on právě tahle vláda dělá jenom přesně to, co jim nařídějí z toho Bruselu, a to vypadá, že tady je úmysl zničit Českou republiku, ekonomiku, lidský vztahy, zkrátka kompletně zničit republiku. Nevidíte to taky tak?
Tak já myslím, že on to je takový globální útok těch šílených progresivistů na vlastně základní kořeny každého člověka. Já vždycky říkám, že člověk je jako strom, který drží u země kořeny, kterého díky tomu se ten strom nevyvrátí při prvním zafoukání větru. A ty tři nejhlubší kořeny z mého pohledu jsou víra. Záměrně neříkám náboženství, ale víra. Každý člověk může věřit v cokoliv. A zejména tedy vlast a rodina. A já musím říct, že prostě ti progresivisté útočí naprosto šíleně a opravdu divoce na všechny tři tyto kořeny. Snaží se de facto rozložit naši ekonomiku, snaží se rozložit tradiční rodinu, snaží se absolutně zničit jakýkoliv vztah občanů té dané země ke své vlasti a bohužel se jim to za přispění mainstreamových médií daří. Já jsem říkal v tom nějakém mém vysílání minulý týden, že tady existuje začarovaný kruh, kdy v podstatě ti progresivisté a nadnárodní korporace vlastní média, mají v nich největší vliv. Ta média de facto působí na lidi a dokáže jim manipulovat tak, aby zvolili vládu, která je de facto v rozporu se jejich zájmem. No a ta vláda potom zase dohazuje kšefty a slouží těm nadnárodním korporacím, které ji vlastně do těch postů dostanou. Takže tihleti slabí lídři, v úvozovkách lídři, protože Petr Fiala ani není žádný lídr, tak nemůžeme čekat, že se přece postaví za naše občany a že bude podobně jako třeba Viktor Orbán v Bruselu za zájmy České republiky bojovat. Nebude, nikdy. Je to prostě člověk, který je submisivní, který je omega samcem, který prostě bude poslouchat všechno, co mu kdo řekne. To je přece naprosto nabílední a každý, kdo má dvě oči, tak to musí vidět. Pane Rechle, taková zásadní otázka. Já samozřejmě souhlasím a vítám všechny demonstrace, které jsou proti této vládě, ať už mají ten podtext jakýkoliv proti chudobě, za záchranu země a tak dále, ale domníváte se, že ty demonstrace, i kdyby byly masivní, i kdyby tam bylo, dejme tomu, 500 000 lidí na tom Václaváku, tak že by přiměli tuto vládu k tomu, aby se zamyslela a aby podala demisi? Já se obávám, že ne. Víte, to je samozřejmě vždycky ta demonstrace je zdvižení nějaké vlny, ale dokázali to Bulhaři, Poláci, když polský ministr zemědělství nesplnil svůj slib a vlastně navezl do Polska ukrajinskou pšenici, tak polští zemědělci udělali velkou stávku a polský ministr zemědělství skončil. V podstatě ti Poláci se za to postavili, zemědělci vzali traktory, zablokovali hraniční přechody, udělali vlastně velkou demonstraci, no a bylo po ministrovi zemědělství. To znamená, je to jenom o tom, že my jako Češi, Moravané a Slezané, musíme prostě přestat neustále jaksi hrbit svoje záda a čekat, že to nějak dopadne a opravdu se za tu sem postavit. Samozřejmě, že by to pomohlo. Problém je, že prostě spousta lidí tomu nevěří, spousta lidí, protože od roku 89 tady vlastně nebyla demonstrace, která by něco změnila, tak si myslí, že se nic nestane, ale já jsem přesvědčen o tom, že kdyby tam bylo 500 000 nebo 1 000 000 lidí a kdyby prostě se přidali zemědělci a kdyby se přidali odbory, které prostě už dlouhodobě vyzývám k tomu, aby skutečně začali reprezentovat zájmy svých členů a nikoliv zájmy svoje vlastní, což dělají neustále, zejména tedy pan Středula, tak v tu chvíli by se ty věci začaly velmi rychle hýbat. Prostě v momentě, kdy uděláte stávku, na kterou by přišlo 500 000 lidí a byla by podpořená tím, že zemědělci zablokují třeba krajská města svými traktory a odbory vyhlásí velkou stávku, nechci říkat třeba generální, ale i to by se mohlo podařit, ale stačilo by třeba jenom stávka, tak jako v Německu byl megaštrajk, stávka transitních přepravců, to znamená kamiony, autobusy, městská hromadná doprava, tihle lidé strojvůdci, letiště, personál, tihle, kdyby prostě udělali na 2 dny stávku, tak ta vláda bude muset odstoupit, protože to totálním způsobem ochromí ten stát. Takže samozřejmě ta demonstrace sama o sobě, pokud bude 100 000, nemůže nic změnit, ale na druhou stranu já to vnímám a říkal jsem to od začátku, že to je jenom první a druhý krok toho 11.3. a 16.4. a že to má sloužit jako sněhová koule, na kterou se budou nabalovat další subjekty
včetně odborů a včetně třeba zemědělců a další skupin, které jsou tady postižení dneska vinaři, že jo, obrovský problém prostě tím, že už nevědí, kde mají vzít peníze, tak chtějí zdanit i víno, tak si myslím, že prostě přijdou další a další lidé, kteří se postupně budou přidávat. A já pevně doufám, že prostě se to podaří. Druhá možnost je nedělat nic a to já tedy opravdu v žádném případě se k ní neuchýlím, protože prostě my nemáme čas čekat 2,5 roku na další volby, protože za tu dobu tahle země bude opravdu zdevastována naprosto zásadním způsobem. Vždycky je cesta zpět, samozřejmě nikdy já to neberu fatalisticky, už naše země zažila horší časy, ať už to bylo Rakousko-Uhersko nebo okupace v rámci druhé světové války. Ale čím déle budeme tuhle vládu držet ve Strakově akademii, tím déle bude pokračovat devastace naší země a tím bolestnější bude návrat do nějakého ekonomického normálu, právního normálu a normálu v oblasti svobody slova a svobody projevu. Vy jste zmínil právě stávku odboru. Ano, to by byla veliká, veliká zbraň. Stávka byla vždycky největší zbraň utiskovaných. Ale pane Schreichle, když se podívám na šéfa odboru pana Středulu, taky jste to zmiňoval, tak já jsem zaprvé strašně překvapen, že po tom, co udělal za veletoč v prezidentských volbách, zaprvé už předseda odborářů, odborářský boss, jde kandidovat na prezidenta. Už to samo o sobě bylo fopa. Za druhé, když potom viděl, že mu pěnka nepokvete, tak hodil i ty své, které mu tam dali ty hlasy, aby mohl vůbec kandidovat, tak je hodil přes palubu a obrátil se s podporou kandidátky, která jde proti zájmům jeho vlastních lidí. Jak se můžeme spoléhat my, kteří chceme tady změnu, na odbory, když odbory se nedokáží vypořádat ani s takovýmto člověkem ve svém čele, který jde evidentně pracuje proti zájmům těch pracujících lidí? No, to s vámi samozřejmě souhlasím. Bohužel prostě panu Středulovi šlo vždycky o sebe samého, o nikoho jiného. On vlastně ty odbory použil jako výtah ke své kariéře, to je naprosto zřejmá věc. Ten člověk nebude nikdy reprezentovat zájmy, skutečné zájmy odborářů, ale vždycky bude hledět na tu svoji vlastní osobní kariéru. Ne nadarmo se říká, že posledním skutečným šéfem odborářů v naší zemi byl Richard Falber, ale v té době v podstatě nikdo. A já už vidím, protože my jednáme už odbory na různých úrovních a mnoho z nich už je nespokojených, mnoho z nich už by rádo něco udělalo, protože vidí, že se opravdu ta země řítí k propasti, totální ekonomické propasti, ale bohužel prostě zatím nenacházejí tu odvahu se proti tomu svému bosovi postavit. A on je jednoznačně tou žábou na prameni, to je jasné. Na druhou stranu musím říct, že když jsem třeba zkoušel vyzvat pošťáky k tomu, aby vyhlásili nějakou stávku v momentě, kdy chtějí 1500 propustit, tak to je přece co už jiného, kdy už jindy by měli dojít do té stávky, než když chtějí 1500 vyhodit, přičemž ty ostatní budou mít tak náročnou práci za tak nízké peníze, že odejdou také sami. Odejdou samozřejmě částečně do té ukrajinské nové pošty a odejdou do jiných sektorů, protože to prostě nebude. Já jsem mluvil s několika pošťáky, oni říkají, že po tom propuštění vlastně nebudou schopni vůbec splnit svoji roli, kterou mají. Praha 2, Praha 3, které mají 50, respektive 60 tisíc obyvatel, tak každá bude mít jednu pobočku pošty. To je naprostá šílenost, co ten Rakušan tady udělal. On prostě zdevastoval státní podnik, samozřejmě za účelem toho, že zase jde jenom o to, že se mají zprivatizovat nějaké budovy, na které už jsou zlační ty zájemci, kteří jsou samozřejmě nasáti, to jsou ty pijavice, přisáté na tenhle stát, o kterých já neustále hovořím. Ty sbírají nejvíce peněz tohohle státu. Tenhle stát by měl spoustu peněz, kdyby tady nebyli tihle kamarádičci a lobbysté a všechny možné ty zájmové skupiny, které jsou nasáté na ty politiky a ti politici jim prostě dávají tu úlitbu a dohazují ty kšefty tak, jak oni potřebují. A to je prostě naprostý fakt a nelze to překonat jinak, než že prostě přijde do té vlády někdo, kdo tyhle vazby bude připraven přetrhat okamžitě a bez jakýchkoliv pochyb a bez jakéhokoliv zaváhání. A i když jsem se ptal těch pošťáků, tak ty pošťáci říkali, no tak my uvidíme a
a my se třeba hodíme marot a ono to nějak dopadne. A tohle je prostě ta povaha, kterou já opravdu jaksi nemůžu vystát, protože prostě ta svoboda a ta prosperita není zadarmo. Když si Edward Abbey, americký naturalista, řekl, že každý skutečný vlastenec musí být připraven bránit svůj stát proti svojí vládě. A já s tím naprosto souhlasím, to je dokonalý citát. A prostě pokud my jako občané se nepostavíme za ten stát proti té vládě, tak hold nám ta vláda ho bude ničit dál. My se prostě díváme, jak oni nám denně sahají do kapsy, denně nám z té kapsy berou peníze, zadlužují naše děti, zadlužují naše vnuky, zadlužují naše pravnuky a my se na to díváme a čekáme, že to nějak dopadne. To je prostě něco, co mi je bytostně cizí a já znovu říkám, já bych to dělal, i kdyby mě někdo řekl, že prostě neuspěju, tak bych to stejně dělal dál, protože prostě chci mít sám před sebou čisté svědomí, že jsem udělal maximum pro to, aby tahle pětidemoliční vláda skončila co nejdřív. Vy jste zmínil tu Českou poštu, jste právník. Pane Rejchle, není to trestný čin, to, co udělal Rakušan, když už tady máme poštu, Nova pošta ukrajinská, která už se o ty rušené pobočky v těch větších aglomeracích eminentně zajímá, tak a samozřejmě budou na nás vydělávat Ukrajinci. A mně by to bylo jedno, jestli to jsou Ukrajinci, anebo Němci, nebo Francouzi, úplně jedno, ale je to to též, co udělali předešlé vlády s naším petrochemickým průmyslem. Oni prodali českou benzinu. Jasně, no. Polské státní firmě PK Orlen. Ano. Zapakatel. To vidíme, že Poláci mají PK Orlen, vidíme, že Maďaři mají MOL, nemáme nic. To je prostě bohužel, tahle země je velmi zásadním způsobem rozprodána, to je bez diskuze. Benjamin Kuras kdysi řekl, že Česko je pohádková země, protože už byla několikrát rozkradená a pořád je tady co krást. Bohužel máme vlády, které nereprezentují zájmy naší země. My tady jsme prostě žádného Orbána už 20 nebo 25 let neměli, který by opravdu stál za naší zemí a takhle to prostě dopadá. Jako ta situace je opravdu zásadní. Já jenom těm Ukrajincům, víte, mně to přijde, lidi teď jaksi přirozeně se obrací proti těm Ukrajincům. A já to vždycky přirovnávám, každý z nás si pamatuje školu, když chodil do školy, a že tam bylo vždycky nějaké protekční děťátko, které prostě ten učitel mu nadržoval a dával mu lepší známky a choval se k němu líp a celá ta třída vždycky toho protekční děťátko nesnášela. Jo. A to není chyba toho protekčního děťátka, to je chyba toho učitele. Stejně tak, tady to není chyba těch Ukrajinců, to je chyba naší vlády. To je prostě jednoznačně chyba naší vlády, která servilně slouží všem cizím zájmům a ne občanům České republiky. A znovu opakuji, pokud se prostě my proti té vládě neodhodláme postavit a budeme se dál dívat na to, jak nám tu zemi devastuje, tak budeme ho pořád prostě jenom nadávat a další 2,5 roku se na to dívat, jakým způsobem pan Fiala a jeho kampany nás tady prostě ničí. Víte, ještě použiju jeden citát, který říká, že my v podstatě, že elity nám mohou dělat pouze to, co jim sami dovolíme. A přesně tomu tak je. Oni nám dělají jenom to, co my jim dovolíme. A my jim bohužel momentálně dovolujeme všechno. Já když vidím stávky, které jsou ve Francii, kvůli jedné důchodové reformě, kde u nás to je jenom střípek z toho všeho, celého demoličního balíčku, který na nás vláda uvrhla. To, že když vidím, že máme nejdražší elektriku v Evropě, druhý nejdražší plyn v Evropě, třetí nejvyšší inflaci, to, že jsme se nedostali v HDP na úroveň roku 2019, společně se Španělskem jediný stát v Evropě, a mohl bych pokračovat, tak prostě je neklamným znakem toho, že česká ekonomika je zcela jednoznačně v tuto chvíli nejhorší v Evropě. Nejhorší. A my se na to tady díváme, koukáme, jak Francouzi vyjdou v milionu do ulic, Poláci zablokují přechody, Poláci dotlačí ministra zemědělství k demisi, Bulhaři dotlačí celou vládu k demisi a my tady pořád říkáme, oni ty demonstrace nic nezmohou. No zmohou, ale musí se prostě všichni zvednout
a skutečně prostě přijít a začít aktivně se podílet na tom odporu a nejenom prostě psát na sociálních sítích nebo nadávat v hospodě, že Fialova vláda je špatná. To vidíme všichni, myslím si, že už tady není skoro nikdo, kdo by se jí mohl zastávat, protože prostě ta čísla jsou naprosto jednoznačná. 200 miliard korun deficitu, přičemž ještě navíc je tam skrytý další dluh, který budeme odhalovat postupně, protože pan Stanjura nedostane 85 miliard z Windfall Taxu, ale sotva 25, takže prostě se seklo dalších 60 miliard a to se bude prostě projevovat. Oni tady de facto ničí náš stát, oni se blíží k dluhové brzdě, oni se blíží ke snížení ratingu, což by znamenalo prodražení našich úrokových sazeb o desítky a stovky miliard ročně, což by byla totální katastrofa pro nás. A my prostě říkáme, tak co máme dělat, tak hold, jako oni ty demonstrace stejně k ničemu nejsou. Jsou a vidíme to v mnoha zemích v Evropě, že jsou, ale je prostě nezbytné, aby skutečně ta demonstrace byla masivní a aby se přidali ty odbory, protože to je největší slabina naše, že skutečně, když vidím v Německu ten megaštrajk, kde ty tranzitní společnosti prostě na jeden den vyhlásí stávku a celé Německo je ochromeno, tak kdyby tohle udělal někdo tady a podpořil tu naši demonstraci třeba společně s těmi zemědělci, s tím zablokováním měst traktory, tak to tady půjde jak po másle a tahle vláda tady nebude ani dva týdny. Vy jste zmínil taky Bulharsko. Ano, tam byly masové demonstrace, tam byly potyčky, tam byly nějaký mrtví taky. Ale ono to tam potom padlo na nátlak toho, že už tam byli přece jenom v tom bulharském parlamentu někteří lidé, kteří byli politici, kteří byli v koalici, ale byli přece jenom to byli lidé se svědomím a ty se nakonec viděli, jak to tam vedou špatně, takže se proti té své koaliční vládě sami postavili. Myslíte si, že v tomhle složení parlamentu, kdy tam je jediná skutečná opozice, a to je 20 poslanců SPD, kteří nezmůžou vůbec nic, tak že by se někdo takový mohl tady objevit a donutit z pozice politiků tuto vládu k podání demise? Tak já myslím, že stejně jako na tom Slovensku vlastně odešel Richard Sulík a jeho strana, tak tady v momentě, kdy se budou blížit volby, tak k tomu dojde také. Prostě ty strany si budou vědět, že pokud neodejdou včas, takže v těch volbách utrpí obrovský debakl. A já už jsem zaslechl dokonce i scénář, který považuji za poměrně pravděpodobný, že ta vláda skutečně tu demisi podá v nějaké době a Petr Pavel najmenuje úřednickou vládu, podobně jako teď paní Čaputová, která bude ještě horší než ta Fialová, ale samozřejmě ta pětikoalice si nad tím umyje ruce, protože bude říkat, no to je úřednická vláda, to nejsme my bychom to dělali líp. A to je skutečně, bych řekl, velmi pravděpodobný scénář, protože všichni vědí, jaké propasti se řítíme a myslím si, že oni to skutečně složí, ale já za sebe říkám, ad jedna, my musíme udělat maximum pro to, aby to složili co nejdřív, a ad dva, aby v momentě, kdy to složí, tak jsme přišli na to náměstí znovu a vynutili si našimi demonstracemi, případně tlakem zase ze strany těch dalších skupin, předčasné volby a nikoli v úřednickou vládu Petra Pavla. Já myslím, že o to se bude hrát velmi brzy, v nadcházejících měsících se bude hrát o to, protože oni teď přijdou s tím konsolidačním balíčkem, ten vyvolá obrovskou nespokojenost mezi lidmi, protože jinými slovy půlku peněz nám seberou a druhou půlku nám vytáhnou z kapes přes zvýšené daně a za chvíli ta vláda už bude opravdu na prostých koncích, už to uvidí už úplně všichni a pak skutečně oni podle mého názoru zkusí něco, co teď vlastně praktikovali na Slovensku, to je to, že ta vláda prostě podá demisi a Petr Pavel si tam najmenuje své věrné, aby tuhle vládu a tuhle zemi dovedli k volbám, k řádným volbám. A čím déle nám to bude trvat, tím více bude Petr Pavel potom mít ten důvod říct, no ale ono už je jenom rok do voleb, to už nemá cenu dělat předčasné volby, tak já najmenuji úřednickou vládu. Zatímco když se nám to podaří dva roky do voleb, tak tenhle argument padá a znovu říkám, v momentě, kdy ta vláda tu demisi podá, tak my budeme muset znovu celá jednoznačně a nekompromisně se postavit za to, aby tady došlo k předčasným volbám a ne, aby si tady úřednickou vládu najmenoval Petr Pavel. Plánujete teďka zase v dohledné době nějakou demonstraci, abychom ji tady eventuálně lidem
našim posluchačům připomněli? Plánujeme, ale nemám ještě konkrétní termín, právě proto, že já zase nechci jenom hnát lidi do Prahy, aby prostě museli sem přijet. Já jsem vždycky říkal, že ta naše snaha, ta naše cesta jsou jako schody. Že nelze prostě skočit z prvního patra do desátého a myslet si, že po první demonstraci dojde k demisi. To bylo naprosto jasné a já jsem před 11.3. opakovaně říkal, je to jenom první krok. Nečekejte, že se 12.3. něco stane. Těch kroků budeme muset udělat ještě několik. Je to prostě efekt té sněhové koule, aby se na nás nabalovali další. To znamená, že 16.4. jsme to zopakovali, dokázali jsme udělat největší pochod v historii České republiky, nikdy tady vlastně nebyl větší. A následně jsme ještě vlastně protáhli tu demonstraci až na 4 dny, kdy v podstatě 4 dny se neřešilo tady téměř nic jiného a ještě jsem měl příležitost tam popovídat s reportérem České televize a trošku ho vyspovídat z toho, jak vlastně neví vůbec nic o tom, co se v téhle zemi děje. A teď další demonstrace musí být zase s tím schůdkem nahoru, dalším schodem nahoru, to znamená, že prostě musí být podpořena odboráři nebo zemědělci nebo vinaři nebo dalšími prostě spolky, které jsou dostatečně početné, aby prostě měla ještě silnější efekt. Opakovat demonstrace do nekonečna nemá smysl, my musíme jít nahoru a každá další demonstrace musí být o jeden schod vyšší než ta předchozí. A měla by být větší. To zcela jistě. Pane Reichle, vám hodně uškodilo mezi lidem prohlášení, myslím, že u Bobošíkové to říkal váš místopředseda Petr Vacek, pak se to někde řekl i vy, a to je, že vaším cílem není vystoupení z Evropské unie a z NATO, a to jako lidi hrozně moc namíchlo. Já jsem byl taky překvapený tou formou a potom si můžeme popovídat jak, ale tady je naprosto jasné, že přesně to, co dělá Fialova vláda, tak dostává nařízeno z Evropské komise. Protože Evropská To není chyba Evropské unie, to je chyba Fialovy vlády. Podívejte se prostě na Viktora Orbána. Přece všichni tady vidíme a říkáme, Viktor Orbán to dělá správně. Viktor Orbán nechce vystupovat z Evropské unie. Viktor Orbán říká, že se Evropská unie rozpadne, což my tvrdíme také, protože prostě ten jakýkoliv nadnárodní spolek, který není výhodný ekonomicky pro svoje členy, tak se vždycky v historii rozpadl a rozpadl se i tenhle ten. To je prostě stejné, jako byl Sovětský svaz, kdy z toho nevystupovaly jednotlivé země, ale prostě došlo k jeho rozpadu. A my prostě říkáme, tou správnou cestou je orbánismus, protože my tu změnu potřebujeme hned. Já jsem ve svém nedělním vysílání podrobně rozebral to téma Evropské unie. První věc je časové hledisko. Málo kdo si uvědomuje, že prostě v momentě, kdybychom teď začali řešit Czechzit, tak ho nevyřešíme dřív. Kdybychom byli super rychlí, tak za 10 let, ale spíše by nám to trvalo 15 let jako Velké Británii. To je pozdě. Nemůžeme čekat 15 let. My potřebujeme změnu hned. Ta Evropská unie zešílela a ty svoje fantasmagorické plány prostě hodlá skutečně dotáhnout. Druhá věc je, že samostatný Czechzit, kdyby s námi nevystupovali další státy, tak bude znamenat naprostou ekonomickou devastaci České republiky. 87% všeho, co se tady vyrobí, jde na export. Pokud prostě by naši exportéři museli platit clo, museli by platit různé poplatky, museli by řešit různé dohody o ochraně investic a podobné věci, tak prostě nemají šanci přežít a drtivá většina z nich by se z naší země odstěhovala pryč, což by prostě naši ekonomiku opravdu zásadním způsobem zrujnovalo. A za třetí, ten nejdůležitější vlastně prvek je to, že ten samotný Czechzit by vůbec nic nevyřešil. Já vždycky říkám, představte si, že zítra nejsme v Evropské unii. Zítra. Začala by Fialova vláda líp vládnout? Začala by Česká televize říkat pravdu? Odešli bychom z Lipské burzy? Přestali bychom dodávat zbraně na Ukrajinu? Změnilo by se naše školství? Nic z toho by se nezměnilo. Nic z toho. Prostě ten základní problém je v naší vládě, v servilitě naší vlády, nikoli v tom, že prostě ta Evropská unie nám tady něco diktuje, protože kdyby ta vláda se chovala stejně jako Viktor Orbán, no tak nám nemůžou diktovat téměř vůbec nic. Můžeme využívat práva veta, můžeme velmi tvrdě proti tomu vystupovat. A to, co je ještě velmi důležité, já třeba dávám příklad toho, že
Když se podíváte třeba to, co opravdu, jak si asi všichni opravdu velmi zásadním způsobem kritizujeme a nelíbí se nám, tak je Green Deal. Green Deal je ale 25-stránkový pamflet, který vlastně neříká nic konkrétního. Konkrétními projevy Green Dealu je například norma Euro 7. Ano. Jo, zásadní problém. 6900 stránek, totální nesmysl. Problém je, že v podstatě naše automobilka, hlavně Škodovka, teda, ona teda není naše, ale aspoň dává lidem práci a celý ten mladoboleslavský region na ní stojí, tak v momentě, kdy prostě my bychom vystoupili z Evropské unie, tak ta Škodovka tím, že drtivou většinu své produkce exportuje, tak prostě by tu normu stejně musela dodržovat. Jí by nic jiného nezbylo. Jim se nemůže vyplatit ekonomicky to, že by začali vyrábět auta pouze pro Českou republiku. Oni prostě by se museli tak jako tak té normě Euro 7 přizpůsobit. A to, co je vlastně momentálně největší jaksi konkrétní pákou toho Green Dealu, je věc, kterou většina lidí ještě pořád nezná. Říká se jí ESG. A ESG je zkrátka tří anglických slovíček, znamená to Environmental, Social a Governance, a bude to v podstatě takový vylepšený systém sociální skóre, jaký známe v Číně, kdy firmy budou dostávat známky podle toho, jak se chovají k životnímu prostředí, jak se chovají k neziskovému sektoru, jak jsou sociálně odpovědné. A třetí věc, jak jsou řízené, tedy jestli mají dostatečnou diverzitu v rámci svého vedení, z hlediska rasy, z hlediska pohlaví a tak dále a tak dále. A pokud ten rating nebudete mít vysoký, tak prostě nedostanete dobré skóre a tím nedostanete od banky ani korunu. Nebudete připuštěni k žádným tendrům, nebudete moci v podstatě jakýmkoliv způsobem de facto podnikat. A ten problém je v tom, že prostě tohleto tady bude platit, tomu se nevyhneme, ať už v Evropské unii budeme nebo nebudeme. Ty plány těch progresivistů, které tady vymýšlí Klaus Schwab, který je notabene sedí v Davosu, který ani není Evropská unie, tak ty plány jsou postavené tak, že v podstatě nás doženou, ať už v Evropské unii budeme nebo nebudeme. A my máme daleko větší šanci, když se spojíme s Maďary, když se spojíme například s Rakouskem, kde zřejmě příští volby vyhraje Herbert Kickl, jeho strana FPE, který smýšlí úplně stejně jako my, když třeba na Slovensku vyhraje Robert Fico, když třeba přidáme ještě Giorgio Meloni, když třeba přidáme někoho z Chorvatska, pokud tam vyhraje to křídlo současného prezidenta, tak najednou tam můžeme v 6-7 státech být daleko efektivnější v zastavování těchto šíleností prostřednictvím uplatňování práva veta a prostřednictvím dalších záležitostí. Já třeba mým cílem je uspět v eurovolbách a přidat se k té skupině Christiana Terheše a vyvodit trestně právní odpovědnost vůči Ursule von der Leyen za skandál s vakcínami. 70 miliard euro, SMSky s Albertem Burlou, ta ženská patří za mříže. V momentě, kdy nebudeme v Evropské unii, nemáme šanci do toho mluvit. Mně to připomíná velmi podobnou situaci, kterou jsme v historii zažili, kdy de facto v době Rakouska-Uherska se naše reprezentace rozhodla pro takzvanou pasivní rezistenci a do toho říšského sněmu nechodila. Nezúčastňovala se zasedání tehdejšího parlamentu. No a oni byli jenom nadšení, protože nám vlastně všechno diktovali a my jsme jim do toho ani neměli co mluvit. A ten zásadní problém je v tom, že my, pokud bychom nějakým způsobem vystoupili, tak oni by tyhle šílenosti nadiktovali, stejně bychom se jim museli přizpůsobit, ale už by se s námi vůbec nikdo nebavil a neměli bychom šanci ji zastavovat. To znamená, moje vize pro Českou republiku je orbánismus, tvrdě, nekompromisně hájit zájmy České republiky. Když prostě tady řeknou v Evropské unii, odstavíte vaše uhelné elektrárny, tak já řeknu, prostě neodstavíme, pokud by byl premiér, prostě neodstavíme. Co chcete s náma dělat? Neodstavíme. Nebudeme dodržovat emisní povolenky, neuděláte s náma nic. A v momentě, kdy se spojíme s dalšími zeměmi, které jsou nám poblíž a které mají velmi podobný náhled na tu věc, tak budeme schopni daleko efektivněji zastavovat tyhle ty nesmyslné věci, které Evropská unie přináší. A v momentě, kdy ta Evropská unie se rozpadne, Viktor Orbán říká, že to bude do roku 2030, tak už by bylo velmi vhodné v téhleté frakci Rakousko, Česká republika, Slovensko, Maďarsko, Chorvatsko, případně Itálie, vytvořit zónu ekonomického obchodu, něco jako bylo EHS, bez jakéhokoliv centra, jako je Brusel, který by to řídil, a začít prostě ekonomicky nějakým způsobem fungovat dál i bez Evropské unie.
Tohle je vize, kterou já chci prosazovat pro Českou republiku, protože je daleko realističtější a daleko efektivnější než Czechzy. Já ten Brusel bytostně nesnáším. Bytostně. Pro mě je prostě všechno to, co tam vymýšlejí, to se mi staví chlupy na rukou. Ale jenom říkám, že tohle je daleko efektivnější způsob, jak proti tomu bojovat, než tady teď 15 let budovat nějaký Czechzit a s nejistým výsledkem prostě potom říkat je, tak jsme vystoupili nebo nevystoupili. Je to, jsem o tom bytostně přesvědčen, máme to zkonzultované s mnoha ekonomy a jsem přesvědčen, že je to naprosto nejlepší řešení pro občany České republiky. Zároveň za sebe říkám, a už jsem to opakoval mnohokrát, pokud tahle ta politika orbánismu, kterou já prosazuju, neuspěje a nebudeme dál schopni čelit tomu, co Evropská unie na nás vymýšlí, tak budu první, kdo to uzná a řeknu, nepodařilo se, jdeme pryč. Ale dejte nám nejdřív tu šanci ukázat vám, že máme stejnou odvahu jako Viktor Orbán, že se nebudeme vůbec ničeho tam bát, abychom tam byli hlazeni panem Timmermansem a paní von der Leyenovou, budou nás nesnášet úplně stejně jak toho Orbána. A já znova říkám za sebe, první, co bychom chtěli, je připojit se do skupiny Christiana Terheše a vyvodit trestně právní odpovědnost vůči Ursula von der Leyen, protože ta předvedla největší tunel v historii lidstva. Tak já bych měl pár připomínek, pane Hrekle, když dovolíte. Tak za prvé, Velké Británii to netrvalo 15 let, trvalo to 5 let. To za prvé. Já vás budu opravovat, jo? Nigel Farage založil UKIP v roce 1993. Jistě, ale já mluvím od toho doby vyhlášení referenda. Ale tady není doba vyhlášení referenda. Vemte si, že kdybychom se teď bavili o vyhlášení referenda ve Velké Británii bylo 2014, referendum proběhlo 2016 a Velká Británie vystoupila 1. února 2020. Ne. To znamená, od referenda to bylo 6 let a to ještě Velká Británie v úplně jiném postavení, než jsme my. Ale reálně, my nejsme v pozici, že by tady někdo letos vyhlásil referendum. Já bych byl rád, abyste mě, pane Reichle, já bych vám nerad vral slovo. Já to nemám v mysli, nechte mě chvilku mluvit, jo? To je jedna věc. Druhá věc. Všechny ty argumenty, které jste říkali, jsou logické, ale neustále jste orientován na západní trhy. Evropská unie je 7% světového ekonomického balíku, řekl bych. Podívejte se, máme tady ohromné trhy na východě, které tato 30letá devastace státu odřízla. Indie, Čína, Rusko, Indonésie. Tam všude bychom mohli obchodovat za slušných podmínek, tak jako každý jiný stát ve světě. Podívejte se sankcemi na Rusko, na ruský plyn a ropu, tak co se týče ropy, tak Indie se stala největším vývozcem ropy do Evropy. Protože ji kupuje od Rusů, přiráží si, dává sem. Při vystoupení z Evropské unie bychom se museli orientovat na sakra jiné trhy, než je na západě. Západní trhy jsou přehrcené, východní trhy jsou obrovské a jsou prázdné. A já musím reagovat, prázdné nejsou. My jsme bohužel naprosto zásadním způsobem vyklidili pozice a ty pozice byly okamžitě zaplněny. A souhlasím s tím, že prostě není v žádném případě v našem zájmu se orientovat výhradně jenom na západ. Naprosto souhlasím. Ale vybudovat tu pozici v Číně, v Indii, to se vám nepodaří za rok, ani za dva roky, ani za pět let. Na to musí někdo začít pracovat a na to tady musí být politická reprezentace, která také ty vztahy začne budovat. Ne když prostě Pekarová Adamová jede do Tajvanu a zabouchne nám dveře do Číny na mnoho a mnoho let dopředu, protože ta Čína prostě tohle nezapomíná. Tak tady je předpoklad, že to máte naprostou pravdu, předpoklad, to je bod číslo jedna, to je základní předpoklad, je pád této vlády. Ano. A potom dát nebo vytvořit vládu s premiérem, který bude toho orbánovského typu. Ano. Ale vy jste říkal, že Orbán nechce vystupovat z Evropské unie. Když Orbán začal vyhánět Mezinárodní měnový fond a různé tyhle ty podvodné organizace, které vysávají ty státy,
tak a byly na, a odmítl sankce, tak na něj Lejnová pohrozila, že mu veme dotace, které má, na které má právo jako každý stát České unie. A co říkal Orbán? Přestaneme okamžitě platit povinné odvody do Evropské unie. Ano, ano, to bychom udělali úplně stejně. Ano. Fakticky vystoupení z Evropské unie. To není. To není. Fakticky Orbán, ano, protože pokud nebude dávat povinné odvody, které mimochodem několikanásobně převyšují ty dotace, které se do těch států dostávají, proto ta Evropská unie vznikla, z čeho by jinak žila, tak on nebude platit, okamžitě by přistoupil místo evropských obchodních spolů, tady existuje EFTA, tam můžou vstoupit během jednoho roka a má stejná práva a povinnosti jako v obchodu v evropské zóně, třeba v eurozóně nebo v Evropské unii. Naprosto stejná. Takhle to opravdu nefunguje. Tím, že já jsem právník, tak já tyhle věci opravdu znám velmi dobře. Z Evropské unie se vystupuje na základě článku 50 Lisabonské úmluvy, která v podstatě jasně popisuje podmínky, za kterých lze z Evropské unie vystoupit. Ta Evropská unie je postavená v podstatě na sérii smluv, to není jeden papír, který tam pošlete, jakože odcházíme na shledanou, to jsou prostě desítky a stovky smluv, které je nezbytné projednat. Ta Velká Británie, ten článek 50 říká, že to máte projednat za dva roky, té Velké Británii se to ani nepodařilo za ty dva roky projednat a znovu říkám, Velká Británie prostě při vším respektu k naší zemi má úplně jiné podmínky, než máme my, protože má za sebou Commonwealth, má za sebou velmi silné Spojené státy americké, které s nimi obchodují a podobně. Takže opravdu ten Orbán ví, co dělá, a já znovu říkám, prostě ta moje strategie není v tuhletu chvíli se orientovat na chiméru, která je nejistá, která je vzdálená mnoho a mnoho let před námi, ale prostě začít tvrdě prosazovat orbánismus, spojit se s těmito státy, zastavovat všechny ty nesmysly, které tady prostě přicházejí z Evropské unie a být připraven na to, že se ta Evropská unie rozpadne. A ona se rozpadne dřív, než my bychom stačili ten Czechzit dokončit. O tom jsem pevně přesvědčen. Myslíte si, že se ta Evropská unie rozpadne do konce tohoto volebního období tyhle vlády? Já myslím, že Evropská unie, tak jak říká Viktor Orbán, říkal, že se by měla rozpadnout do roku 2030, že to je jeho odhad. Já si myslím, že je to realistický odhad, protože prostě v tu chvíli se začne naplno projevovat ta destruktivnost Green Dealu, kdy tady nebude dostatek elektřiny, nebude tady dostatek energie, nebude tady dostatek v podstatě ničeho a v tu chvíli prostě ty státy budou odcházet. Nebude to tak, že by zanikla Evropská unie jako celek, bude to tak, že podle mého názoru dojde ke rozštěpení, že se odtrhnou určité kusy a zůstane nějaké centrum Německo, Francie, Benelux a tyhle ty státy kolem, které jsou vlastně takovým tím nejtvrdším jádrem Evropské unie, ale ty další státy se prostě začnou odlupovat. Víte, základní problém prostě byl v zavedení eura. Zaplet pán Bohu do dneška nemáme a já teda bych velmi tedy plédoval za to, aby česká koruna, právo platit českou korunou bylo zavedeno dokonce do ústavy, protože prostě zavedení eura je skutečně to, z čeho už se budeme jenom velmi těžko vyvazovat. A to euro v podstatě způsobuje jednu věc, že ty jižanské státy, jako je Španělsko, Itálie, Řecko, tak si vždycky pomáhali v té své proexportní politice tím, že devalvovali měnu. Liru, drachmu, peso, v podstatě jsme viděli, že se tam platilo miliony a miliardami a podobně, protože samozřejmě tou devalvací pomáhala svým exportérům. No a v momentě, kdy bylo zavedeno euro, tak už nic takového nemůžou dělat a de facto celou Evropu zcela jednoznačně a definitivně ovládlo Německo. A já myslím, že ty státy už si to začínají uvědomovat. Georgia Meloni, byť můžeme mít určité výhrady a já je mám k ní určité výhrady, tak si myslím, že není žádná velká faninka Evropské unie a že v momentě, kdyby tady pro ní existovala alternativa, kterou jsem já tady právě naznačil, tak si myslím, že by velmi zásadním způsobem uvažovala o tom, že se raději vydá jinou cestou. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to nebude tak brzo, že bychom se za rok nebo za dva dočkali pádu Evropské unie, ale ten termín kolem roku 2030 mi přijde poměrně realistický. Evropská komise opakovaně tvrdí, že je potřeba skončit s národními státy a udělat unifikovanou Evropu. Tato ta fialová vláda samozřejmě tomu tleská a dělají všechno pro to, aby tomu,
aby tomu napomohli. No, tak já myslím, že třeba například, pokud by Evropská unie skutečně za každou cenu tlačila na zrušení práva veta, tak v tu chvíli už je přesně ten okamžik, kdybychom měli prostě sebrat tyhle ty státy, protože v tu chvíli už tam ten Orbán nebude. Jo? To jako ten v tu chvíli začne také uvažovat o odchodu a já myslím, že prostě ta situace, kdyby se dala vytvořit takováhle středoevropská, řekněme tomu středoevropská obchodní unie, tak si myslím, že se blíží každým okamžikem a my bychom na to měli být připraveni. Zásada je, že ale si musíme prostě zvolit jinou vládu, to je krok číslo jedna a jak vždycky říkám, to, že možná máme jiný náhled na řešení kroku 8, by nás nemělo rozdělovat od toho, abychom společně tlačili na krok 1. A to, no, je prostě, to je zásadní, ano, ta vláda. Rušení vlády Petra Fialy, protože ty nejzásadnější věci, jako je odchod z lipské burzy, jako je zastavení dodávání zbraní na Ukrajinu, jako je reforma školského systému, jako je totální změna celé té mediální situace, jako je odřezání všech těch pijavic, které tady jsou nasáty na státní rozpočet, tak to jsou věci, které se dají dělat kdykoliv a jakkoliv, jenom na to musíme mít dostatečně odvážnou vládu. Mimochodem, já jsem dneska viděl statistiku, která říká, že my jsme druzí na světě v počtu miliardářů, jejichž mění pramení ze vztahu s vládou. Druzí na světě. To znamená, my tady opravdu, to je to, o čem mluvím, jak tady máme ty přísavky, které vysávají ten rozpočet v miliardách a desítkách miliard horem dolem každý rok. 300 miliard, možná víc, odchází na dividendách. To jsou prostě všechno věci, které se dají zastavit hned teď, ale musíme na to mít vládu a ne prostě tuhle parodii na vládu v podání Petra Fialy. Takže já jako, víte, ten základní přístup je v tom, že stejně budeme, pokud chceme jaksi nabít té plné suverenity a svrchovanosti, tak je prostě v tom, že krok číslo 1 je zbavit se téhleté servilní vlády. Krok číslo 2 je navolit si vládu orbánistického stylu. A já dneska říkám, že si myslím, že bude stačit zůstat u toho kroku 2 a připravit se na rozpad Evropské unie. A vy říkáte, bude ještě potřeba udělat krok 3, kterým je Czechzit. Ale to prostě zjistíme včas. Jo. Prostě bez kroku 1, bez kroku 2, krok 3 stejně nenastane. To znamená, já říkám za sebe, pojďme udělat krok 1, zbavit se té vlády, krok 2, navolit si vládu, která bude reprezentovat zájmy občanů naší země a pak se společně rozhodněme, jestli je nezbytný krok 3, anebo jestli opravdu ta Evropská unie se sama nějakým způsobem rozpadne a pak už vlastně nebude potřeba řešit vůbec nic. Tak a teď je jedna zásadní otázka, pane Reichl. Dejme tomu, že i přes ty zmanipulované volby, které byly zmanipulované už v 21. roce a další taky, tak že dejme tomu, že se opravdu dostanete příštím, pak se vrátím k Evropskému parlamentu, ale že se dostanete do příštího volebního mandátu do sněmovny. Nepředpokládám, že byste tam dostali hned 18-20%, předpokládám, že byste měli okolo těch 10%, protože ty nové strany nikdy nezískávají tak tolik hlasů rychle. S kým byste se hodlal v té sněmovně spojit za stejným cílem, protože to, co říkáte, zní celkem rozumně. S kým byste byl schopen a ochoten se spojit? Tak ono samozřejmě problém je v tom, že my dneska vlastně jak si se bavíme o tom, co nastane v budoucnu. Ono třeba v roce 2021 před těmi volbami, tak rok předtím vznikla přísaha. 3 roky předtím vznikla trikolora, to znamená, ono je možné, že vzniknou třeba ještě nějaké další subjekty, o kterých ještě tady vůbec nic nevíme, takže to je prostě věc, která se velmi těžko predikuje. Já musím říct, že prostě v současné době si nedovedu představit spolupráci s nikým z pětikoalice, s nikým. Ty strany jsou naprosto euroservilní, eurohujerské a za sebe říkám, že prostě nevidím jedinou možnost, jak bych mohl s kýmkoliv z těchto stran spolupracovat. Jestli do té doby vznikne ještě něco dalšího, prosím, ale tímto negativním vymezením v podstatě říkám, s kým bych byl asi ochoten se bavit o nějaké spolupráci v rámci toho parlamentu, protože prostě s paní Pekarovou, s panem Jurečkou, s panem Bartošem, s panem Fialou se rozhodně a s panem Rakušanem už vůbec ne, se nehodlám bavit o jakékoliv spolupráci, protože tihle lidé
To jsou loutky, to nejsou politici, to jsou naprosté loutky, které budou vždycky plnit zadání ze strany svých chlebodárců a nebudou nikdy dělat nic pro občany téhle země. Já tady mám hodně politologů a jeden z nejlepších politologů, který tady je tak u nás v České republice, je Oskar Krejčí. Ale bavil jsem se i s dalšími, s profesorem Budilem anebo s Jiřím Hejlekem a shodli jsme se na tom, teda respektive já jsem se jich ptal a oni mi odpověděli shodně, nezávisle na sobě, že strany vzniklé těsně před volbami, to znamená rok a půl před volbami, mají minimum šancí získat těch 5% toho nezbytného kvóra. Protože zkrátka ti lidé je neznají. Vy jste začal v dostatečném časovém předstihu, vzal jste to velice razantně tím, že děláte ty demonstrace, děláte úžasnou věc, protože o vás lidi vědí o vás sdělovací prostředky, mluví se o vás v televizi, píše se o vás na mainstreamu, takže tu šanci máte. Ale teďka tady máme další problém. Vy jste jasně řekl, se stranami pěti koalice to nejde. No tak kdyby někdo řekl, že půjde po volbách, pokud se tam dostane do sněmovny do koalice s někým z pěti koalice, tak to je sebevražda politická, tak to nepředpokládám, že by to někdo řekl. Ale moje otázka ještě zní, jak naložíte s ANO Andreje Babiše, protože já jsem přesvědčen o tom, že ANO bude zase velmi silné i v příštích volbách. To asi bude, tak já myslím, že ANO tím, že je to v podstatě taková catch-all party, to znamená, že ona je rozkročená de facto mezi pravicí a levicí, ona vlastně oslovuje všechny občany v téhle země, nebo aspoň se o to snaží, tak ona nemá v podstatě žádnou jaksi ideovou vyhraněnost. Já myslím, že ANO ve vládě se sociální demokracií by bylo úplně jiné, než ANO ve vládě s námi, jednak protože bychom jaksi velmi kvalitní vyjednavači a umíme opravdu ty naše věci si prosadit, nenadarmo jsme ve vedení celá řada právníků. A druhá věc je to, že prostě ANO skutečně nemá jaksi ideologii, že byste řekl doprava, doleva nebo něco podobného. Já myslím, že Andrej Babiš už by dneska byl jiným premiérem, než byl v tom předcházejícím období. Myslím si, že to, kam se to posunulo v současné době, takže ho to zcela jasně nasměrovalo. On už i jinak mluví, než mluvil dříve. A samozřejmě je to silný partner, o tom žádná, ale já jsem přesvědčen, že v případě nějaké jaksi rozumné dohody s tím, že bychom jednoznačně prostě prosazovali to, aby tam byly zakotveny některé principy, základní věci, které v každém případě prostě chceme prosadit, bez nich bychom do žádné vlády nešli, tak si myslím, že v podstatě by se to dalo nějakým způsobem korigovat, protože ANO je taková améba. ANO se dá tahat doprava, doleva, k národnostní nebo k více globalistické politice a my bychom je samozřejmě tahali co nejvíce k tomu pronárodnímu směřování, k tomu, které prostě je sebevědomé, svrchované a v podstatě velmi tvrdě euroskeptické. Další otázka je, máme ještě 6 minut, tak se to možná zvládne do přestávky, tedy pak máme ještě další druhou část. Jaký je váš postoj k NATO? Protože váš místopředseda pan Petr Vacek u paní Bobošíkové řekl, že si neumím představit, že bychom vystoupili z NATO. Ale tato vláda podepsala, nebo ještě nepodepsala, ale je to před podepsáním, tak obranou smlouvu se Spojenými státy. To znamená nikoli z NATO, ale se samotnými Spojenými státy. A součástí té smlouvy je i právo zasahování amerických, tedy spojeneckých vojsk při výjimečných situacích na území České republiky i mimo jejich základ. Jasně. No tak my jsme tu smlouvu velmi tvrdě zkritizovali, podrobili jsme ji naprosto drtivé kritice, protože prostě, tak jak řekl Emmanuel Macron, být spojencem neznamená být vazalem, a ta smlouva je prostě vazalská. Ta smlouva je vazalská zcela jednoznačně a to, co paní Černochová zase předvedla,
kdy ukázala naprosto neuvěřitelnou servilitu ve stylu my bez vás nejsme schopni se zajistit naši bezpečnost a podobně. To je prostě šílené ponížení České republiky. To znamená, my tu smlouvu tvrdě odmítáme, pokud bychom byli u vlády, tak budeme dělat všechno pro to, abychom ji co nejdříve vypověděli, protože prostě my jsme naprosto exaktně a jasně proti tomu, aby na území České republiky byla armáda i jakékoliv jiné země. Nemá tady nikdo co dělat, tady může fungovat jenom armáda České republiky. Nevěřím na žádnou dočasnost, to už jsme si jednou vyzkoušeli v naší historii a víme, jak může být dočasnost trvalá, takže nic takového, žádné omezení 3 měsíci a podobné, to už všechno jsme tady zažili, nic takového nechceme, to znamená, za žádnou cenu by neměla být na území České republiky jakákoliv jiná armáda než armáda České republiky. Co se týče NATO, zase znovu, já zase použiju prostě příměr k tomu Viktoru Orbánovi, protože on je dokonalý. Maďarsko je taky členem NATO a nedodalo na Ukrajinu ani jeden jediný náboj. Já myslím, že prostě Česká republika stejně jako v rámci Evropské unie by měla začít být nikoliv poslušným obslíkem, který plní všechno, co si Spojené státy zamanou, ale sebevědomým rovnocenným partnerem, který v momentě, kdy se dělá nějaká útočná mise do Afghánistánu nebo do Iráku, tak prostě řekne, my se toho nezúčastňujeme a tvrdě proti tomu protestujeme. A můžeme hlasovat, protože v rámci NATO se celá řada věcí musí přijímat jednomyslně, znamená zase znovu, mnohem víc toho zmůžeme například ve spolupráci, v kooperaci s Maďarskem v rámci NATO, než kdybychom vystoupili a zase jsme se jenom dívali, co se kolem nás děje. Ta jednomyslnost je tam naprosto jasně daná, mnoho věcí se dá zastavit a já za sebe říkám, že bych se za Českou republiku odmítal účastnit jakékoliv útočné vojenské operace, kterou NATO by pořádalo. Prostě NATO má být defenzivní pakt, obranný pakt a bohužel v posledních zhruba 30 letech, ale možná ještě díl, se změnil v pakt útočný. V pakt, který namísto toho, aby ctil článek 1 a 2 Washingtonské úmluvy svého zakladacího dokumentu, tedy že má řešit konflikty ve světě především mírovou cestou, tak se stal paktem, který prostě prosazuje zájmy Spojených států amerických po celém světě pomocí zbraní. A to je něco strašně špatného. Na druhou stranu musím říct, že prostě já jsem velký Trumpovec, já jsem obrovský fanda Donalda Trumpa od začátku, od okamžiku, kdy vyhlásil kandidaturu v roce 2015, tak jsem ho nesmírně podporoval a měl jsem velikou radost, když to vyhrál v roce 2016. A jsem přesvědčen, že NATO v čele s Donaldem Trumpem by fungovalo úplně jinak, než NATO v současné době. O tom jsem bytostně přesvědčen, protože za vlády Donalda Trumpa Spojené státy nezahájily žádnou vojenskou operaci v celém světě, uklidnili vztahy se Severní Koreou, v podstatě zničili ISIS a udělal Donald Trump spoustu a spoustu pozitivních věcí. Je obrovský rozdíl, jestli vládne prostě figurka typu Bidena, který zase jenom je prodlouženou rukou zbrojařských a farmaceutických a energetických koncernů, anebo jestli vládne Donald Trump, který prostě podle mého názoru skutečně se snaží o to, aby ten svět a Spojené státy americké se chovaly o něco lépe. Naprosto máte pravdu, Donald Trump ve svém hlavním projevu kandidátském prohlásil, že pokud se stane prezidentem Spojených států, tak za jeho vlády Spojené státy nevyprovokují a nezačnou žádnou válku na světě. A taky nezačala. Na druhé straně. A já myslím, že by to dodržel, i pokud bude příští rok zvolen, takže to dodrží znovu, protože on je prostě obchodník, celoživotní obchodník, on umí vyjednávat. To je, víte, ta schopnost toho vyjednávání je nesmírně důležitá, protože prostě když jste schopný vyjednavač, tak můžete dosáhnout mnoho a mnoho věcí jenom tím, že prostě přijdete, posadíte se za stůl a dokážete se domluvit. A to, co on říká, že by vyřešil válku na Ukrajině během 24 hodin, tak já myslím, že by nebyl daleko od pravdy. Nevím, jestli by to zvládnul za jeden den, ale jsem přesvědčen, že třeba do jednoho měsíce by to dokázal zvládnout, protože dohodnout se na příměří, to je v podstatě okamžitá věc a následně máte třeba měsíc na to, abyste projednali podmínky trvalého míru a já jsem bytostně přesvědčen, že Donald Trump by to dokázal. Tak to jsme dva, protože my jsme ho podporovali taky. A uvidíme, jak zapůsobí Deep State a jak zapůsobí ty temné síly, protože on ty volby už vyhrá teďka. Ale
Ano, ano, přesně tak. To byl prostě jednoznačný volební podvod v roce 2020 a uvidíme, jak tentokrát to tam proběhne. Já doufám, že už prostě ta převaha bude tak obrovská, že už ani ten Bidenův schod pověstný ve Wisconsinu prostě nepomůže. Tak máme 20. hodinu, takže si dáme, pane Reichle, zůstanete připojen, 4 hodinky přestávku a vyvážení, přátelé, můžete psát SMSky na pana Reichla na telefon, známý telefon do studia Jabeta 731 720 750, 756 tedy samozřejmě, a ve 8:45 se zase budeme těšit s panem Reichlem naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Jindřicha Reichla, slyšíme se? Ano, já vás slyším. Tak ještě jednou dobrý večer přeji. Ještě jednou dobrý večer všem posluchačům i vám samozřejmě. Těším se na druhý poločas. No, máme tady teda otázek, že to ani nestihneme, tak jdeme na ně. Dobrý večer do studia. Pane Reichle, můžete nám vysvětlit, proč jste dával trestní oznámení na ty dva maníky, co na té demonstraci měli nášivky Wagnerova pluku? Vždyť žádný takový zákon tady nemáme, který by to zakazoval. Ptá se posluchač Jarda z Prahy. Tak zaprvé, k tomu je potřeba říct několik věcí. Zaprvé časová souvislost. V momentě, kdy jsme svolávali tu demonstraci, tak já jsem měsíc neříkal nic jiného, než ať prostě tam nenosíme, nebo že nikdo nenosí žádné ruské vlajky a podobně. Že to je demonstrace za Českou republiku, nikoliv prostě demonstrace, která má pískat zápas mezi Ruskem a Ukrajinou. To byla prostě alfa omega. Bylo jasné, a já jsem to říkal, že kdokoliv se tam v tom objeví, takže to vezme šafr a podobná lžimédia, začnou tím tapetovat internet a budou se snažit vlastně shodit to, že se tam stavíme za naši zem proti současné vládě na to, že jsme nějací podporovatelé Ruska. To se také stalo, ty lidé nás obrovským způsobem poškodili. Za druhé, když si vzpomeneme, tak celý internet po té demonstraci byl plný toho, že to jsou policejní provokatéři, že mají stejné mikiny, že mají stejné boty. A my jsme o tom byli skutečně přesvědčeni. My jsme chtěli vědět, co to je za lidi, protože jsme prostě nevěřili, že někdo může být tak hloupý, aby obrovským způsobem poškodil prostě snahu stovek lidí, kteří odvedli tisíce hodin na přípravě té demonstrace. Ta demonstrace to není prostě to, že si tam postavíte pódium a jdete mluvit. To je neuvěřitelná mašinérie, kde spousta lidí ve svém vlastním čase bez nároku na odměnu odpracovala spoustu hodin a ty lidé to prostě obrovským způsobem poškodili. A za třetí, já jsem skutečně přesvědčen, že prostě do našich ulic nepatří symboly ani pluku Azov, ani ukrajinské povstalecké armády, ani pravého sektoru, ani Wagnerovy skupiny. Wagnerova skupina jsou prostě žoldáci, kteří zabíjejí lidi za peníze. Já netuším, co to má společného s vlastenectvím. Vůbec nechápu, jak to někdo může mít na sobě, že jako někdo podporuje žoldáky. To přece je něco, co v žádném případě nemůže vůbec nic mít jaksi logického v sobě, skrývat cokoliv, co by souviselo s podporou České republiky. Já skutečně prostě se stavím na stranu České republiky. Já nechci tady rozhodovat to, jestli tahle válka má skončit tak nebo onak. Ostatně my to ani sami neovlivníme, na to jsou tam jiní pánové. A můj hlavní cíl je v tuhletu chvíli prostě dokázat dotlačit vládu v Petra Fialy k demisi. Tyhle lidé obrovským způsobem poškodili tuhle naši snahu. Zcela jednoznačně a jasně a nahráli Rakušanovi, nahráli Šafrovi, nahráli České televizi a všem těmhletěm hářům, kteří se nás prostě jenom snaží očerňovat. My jsme byli přesvědčeni, že to byli policejní provokatéři, protože jsme také to trestní oznámení podali. A stojím si za tím, znovu říkám, prostě problém není to, že by neměli být souzeni tihle lidé, problém je v tom, že nejsou souzeni lidé, kteří nosí vlajku pluku Azov, vlajku pravého sektoru a vlajku ukrajinské povstalecké armády. To je ten problém. A poslední věc je, vzhledem k tomu, že ti lidé byli vlastně zadrženi policií už přímo na té demonstraci, na internetu běžel protokol z výslechu na policii 11.3. v 17.50, to znamená vlastně ještě předtím, než já jsem slezl z pódia,
tak je naprosto zřejmé, že v podstatě my s tím trestním oznámením jsme nakonec přišli až s křížkem po funuse, protože ti policisté už dávno, dávno je měli v podstatě odvezené na stanici, takže což jsme v tu danou chvíli nevěděli. To znamená, v momentě, kdy jsme to podávali, byli jsme přesvědčeni, že to jsou provokatéři, ať už policejní, nebo z nějaké té skupiny Dárek pro Putina, kteří na Twitteru avizovali, že prostě připraví nějakou provokaci, kterou se nás budou snažit poškodit. To, že se nakonec ukázalo, že to jsou úplně nějací jiní lidé, to v tu chvíli netušil vůbec nikdo a každý, kdo si vzpomene jenom trošku na to, co běhalo Facebookem, tak 90% lidí bylo přesvědčeno o tom, že to byli provokatéři. Dobře, máme tady první telefonát a dobrý večer a já jenom upozorňuji pro všechny posluchače, že protože je hrozně moc zájemců, budu brát jeden telefon a jednu SMS-ku, abych byl spravedlivý. Teď je místo na telefon. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, vážený pane Kapale, tady Martin Československý, dobrý večer. Zdravím. Zdravím srdečně váženýho hosta. Můžu mít otázku, bude to rychlý, je moc hostů. Ano. Tak, jdu na to. Takže, dobrý den, pane Reichl. Chtěl bych se dobrý den, dobrý postoj, večer. Chtěl bych se zeptat na váš postoj, co se týče Ruské federace ohledně obnovení diplomatických vztahů. Já jsem teď nebyl u rádia, aby to nevazbilo. Co se týče diplomatických vztahů, obnovení, co se týče průmyslu a levných energií. Dále v rychlosti, co se týče WHO, pokud budeme v Evropské unii a budeme spadat pod to, že když přijde pandemie, tak nás budou očkovat zuby nechty. A za třetí, pokud by tady nastalo to, že by tady byla americká armáda, tak je problém, že to bude smlouva na 10 let a prý je nevypověditelná. Ne, tak... to vás musím opravit. Ano? Tam ta smlouva je vypověditelná, ale je tam desetiletá výpovědní lhůta. Ano, ano, tak takhle. Ano, děkuju, pane Kapale, děkuju. Takže takhle to myslím. To znamená, že jsme se nemohli vyvázat 10 let, což ano, je veliký problém. Ano. Jo, takže to by byly moje 3 krátké otázky. Děkuju moc, přeju vám všem hodně zdraví. Díky, naschledanou. Prosím, pane. Tak děkuju moc za ty otázky. První je, víte, já jsem dostal nejvíc nálepku pro ruského trola v době, kdy jsem odmítal se odříznout od ruského plynu. Všichni v tu chvíli říkali, a vy jste hrozně pro ruský a podobně. Já jsem říkal, ne, to je prostě v zájmu České republiky. Realita je taková, že díky tomu Česká republika dosáhla nejvyššího zdražení plynu na celém světě, 231%, za námi Rumunsko 165%, to znamená, my máme o 80% vyšší navýšení ceny plynu než druhý stát v podstatě na světě, to je šílenost. Slovensko, které do dneška má 60% plynu z Ruska, tak má navýšení pouze 18%. Celá Evropská unie, která na jednu stranu si hraje na protiruské sankce, tak v roce 2022 dovezla o 35% ruského LNG do Evropy více než v roce 2021. Samotné Španělsko o 85%. A dokonce v první 2 měsících tohoto roku, leden únor oproti leden únor 2022, kdy ta válka ještě nebyla, tak Španělsko dovezlo o 172% víc ruského LNG. Jinými slovy, v podstatě my jsme byli zase jenom za ty hlupáky, kteří ty sankce dodržovali, všichni ostatní si na ně jenom hráli, ale v žádném případě nedodržovali. Je to absolutní nesmysl, stejně tak je nesmysl půjčovat si teď 265 miliard na odtržení od ruských surovin, protože prostě a jednoduše, jak to bude vypadat, Evropská investiční banka nám otevře úvěrový účet, ty peníze z toho dostanou italské, francouzské, německé firmy na to, aby rozšiřovali TAL a další ropovody a plynovody. České firmy z toho neuvidí ani korunu. My to budeme 30 let splácet a v momentě, kdy skončí válka na Ukrajině, tak se všichni zase k tomu ruskému plynu vrátí a kropě, protože je prostě nejlevnější. To znamená, je to absolutní nesmysl, hloupost zase české vlády, která se chová naprosto proti česky a sociálně, nevím, jaké přívlastky bych ještě k tomu vymyslel. Takže z mého pohledu nejklíčovější je zase zájem občanů České republiky a našich firem, to znamená mít co nejlevnější a stabilní energie, ty jsou v současné době v Rusku, to znamená bez dalšího je nezbytné obnovit všechny ty dodávky, protože přesně jak vy už jste zmiňoval tu Indii, ono totiž většinu majoritu v největší indické rafinerii koupil Rosneft, to znamená reálně ruská firma dneska bytě v Indii a drtivá většina té ropy plynu je tam prostě ruského, takže je to jenom smích, protože my nakupujeme dále ruskou ropu a ruský plyn akorát za daleko dražší peníze.
To je něco, co prostě my se nebudeme chovat takhle naivně, hloupě a nesmyslně. Já myslím, že Česká republika by neměla být, nebo neměla by si vytvářet nepřátelské vztahy s nikým na světě. Myslím si, že bychom měli mít přátelské, korektní vztahy se všemi zeměmi, se kterými to jenom bude možné. Takzvaná ta politika všech azimutů. A nemyslím si, že by dneska jedna velmoc byla lepší než druhá, protože každá velmoc vždycky bude mít na prvním místě svoje vlastní zájmy a Česká republika pro ně bude jenom políčko na šachovnici, nic víc. Naprostý souhlas. VHO, vystoupení z této organizace, je to zločinecká organizace, skorumpovaná organizace, nemá nám vůbec co přinést, měli bychom z ní okamžitě odejít. Smlouva z USA, ano, je tam výpovědní lhůta 10 let, nicméně ad jedna je otázka toho, jak tu smlouvu budete realizovat, protože ta smlouva je v podstatě rámcová a pak záleží na jejím konkrétním naplnění. To znamená, my bychom zcela jednoznačně trvali na tom, aby tady žádné vojenské jednotky nebyly. Ten souhlas s pobytem vojenských jednotek musí vydat v současné době parlament. Vláda se snaží novelizovat ten článek ústavy, který tohle zakotvuje tak, aby mohla na omezenou dobu souhlasit nebo vydat ten souhlas jenom ona, ta vláda, s čímž bytostně nesouhlasíme. Myslím si, že tohle by mělo zůstat v gesci parlamentu. My bychom zcela jednoznačně, pokud bychom byli u vlády, tak bychom trvali na tom, aby tady žádné vojenské jednotky žádného cizího státu nebyly. Jedno přísloví, myslím, že to říkal, nebo citát, který říkal, myslím, Seneca, zní v tom smyslu, že pokud je na území určitého členského státu vojenská základna jiné země, pak tomu státu už nevládnou zvolení politici, ale velitel té základny. A to je v podstatě věc, které my se chceme zcela jednoznačně vyhnout. Plus bychom jako právníci udělali všechno pro to, abychom tu smlouvu vypověděli co nejdříve. Jedna věc je samozřejmě to, co je na smlouvě napsáno, ale věřte mi, že mnoho a mnoho věcí se dá vyjednat a my bychom vyjednávali velmi tvrdě, aby tahle ta ostudná smlouva byla co nejdřív jenom zapomenutou kapitolou v naší historii. Jdeme dál. Dobrý večer do studia. Pane Reichle, měl bych recept, jak dostat v jeden den více lidí na pořádnou demonstraci. A to například ve sjednocení vašich aktivit s panem Vrábelem a panem Havlem. Říká se, že v jednotě je síla. Není nejvyšší čas ke sjednocení? Děkuji za odpověď. Zdravý posluchač Oldřich Bureš. Tak já myslím, že teď ta demonstrace pana Vrábela, která byla v sobotu, tak ukázala, že tomu tak není. Já jsem na to upozorňoval dlouhodobě. Prostě takové tohle pseudospojení nefunguje, je nedůvěryhodné, je neautentické. Já jsem v podstatě na tom 16.4. nabídnul vystoupení dvěma poslancům za ANO, dvěma poslancům za SPD a v podstatě odborářům, kteří byli také pozvaní. Využil toho nakonec jenom pan Foldyna, který přišel, za což jsem rád, protože já myslím, že v tuhle chvíli opravdu klíčové je spojení parlamentní opozice, nás, co bych řekl teď hlavní hybné síly toho odporu českých občanů v neparlamentní sféře a odborů, které prostě mají obrovskou moc tady skutečně efektivně vyhlásit stávku a dotlačit tu vládu k demisi. Já pevně doufám, že prostě si uvědomíme, že není čas tuhletu chvíli útočit na sebe. Mě mrzí některé útoky prostě ze strany subjektů, které by měly podle mého názoru tuhletu chvíli více spolupracovat. Já je nebudu opětovat, protože prostě v současné době je pro mě hlavním imperativem ne to, abych získával procenta pro naši stranu na úkor nějaké jiné opoziční strany, ale aby prostě tahle vláda skončila co nejdřív. Doufám, že takhle zodpovědně se budou chovat i další strany a že ukáží, že jim jde opravdu o občany téhle země a nejenom o počet vlastních křesel v parlamentu. Máme tady další dotaz. Dobrý večer. Pokud si dobře pamatuji, tak za takzvaného totáče existovala možnost odvolat svého poslance. Krátce po listopadu 89 také byla voliči několikrát využita. V průběhu budování demokracie se tato možnost jaksi vypařila. Čím to asi bude? Ptá se Honza z Oseka. Tak pane Reichle, prosím. Já myslím, že my máme v podstatě v plánu zásadním způsobem změnit celý volební systém, protože to, co z něj udělal pan Rychetský, to je výsměch. To nemá vůbec vlastně nic společného se skutečným projevem vůle občanů v téhle zemi. Vemte si, že z toho milionu propadlých hlasů jich dobrých 95% bylo proti vládě.
Přísaha, sociální demokracie, komunisté, Trikolora, svobodní soukromníci, Volný blok, všechno jsou protivládní hlasy. A milion hlasů se přepočetlo tím nesmyslným systémem a nejvíc jich získala Trojkoalice na základě toho umělého spojení, které prostě dovolil pan Rychetský a jeho kolegové na ústavním soudu. Něco pro mě skutečně nepochopitelného a já jsem obrovským kritikem tohoto rozhodnutí. Myslím si, že by mělo být naprosto jasné, který poslanec reprezentuje kterou část voličů, aby bylo naprosto zřejmé, že tenhle poslanec prostě odpovídá tomu konkrétnímu voliči. Vyzval jsem i naše podporovatele, aby chodili za svými senátory, aby chodili za svými poslanci, aby chodili do těch jejich kanceláří a ptali se jich, proč podpořili snížení valorizace důchodů. Proč proto zvedli ruku? Jak je to vůbec možné, že prostě porušili ze základní slib, který dávají, že budou prostě sloužit občanům České republiky a že budou především dodržovat zákony a ústavu? Tam je naprosto zřejmé, že došlo k porušení zákonů České republiky a k porušení našeho ústavního pořádku. Tak prostě je nezbytné, aby ti občané si za těmi poslanci prostě došli a ptali se jich na jejich vysvětlení té celé situace. A co se týče jakékoliv jaksi vyvození odpovědnosti, tak my jsme velmi zásadně pro to, aby politici odpovídali občanům. Já znovu použiju prostě ten příměr, protože my jsme advokáti a mě když dá klient plnou moc, tak to neznamená, že já mám v tu chvíli jako vyhráno a na čtyři roky si dám nohy na stůl a jenom posílám faktury. Pro mě to znamená to, že já musím v dané chvíli začít pracovat. Pracovat pro toho klienta, hájit jeho zájmy a to v podstatě za všech dostupných prostředků, které mám dle zákonu k dispozici. Pokud něco pokazím, tak mám plnou majetkovou hmotně právní zodpovědnost, to znamená, že ten klient mě může žalovat a za moji chybu prostě požadovat po mně odškodnění, jakožto po svém advokátovi. A stejně tak mě může kdykoliv, pokud prostě nedělám to, co jsem mu slíbil, nebo nepracuju dobře, tak může tu plnou moc mi odvolat. A přesně takhle by měli fungovat politici. Přesně tak by měli fungovat politici. Reprezentovat své klienty, kteřími jsou občané České republiky, nemít to jako pašalík, kde prostě 4 roky si myslí, že si můžou dělat absolutně všechno. Nechovat se k majetku občanů České republiky jako ke svému vlastnímu majetku, což prostě sledujeme téměř neustále. A vědět, že prostě těm voličům odpovídají a že můžou být kdykoliv odvoláni. Prostě to, aby ta příští vláda, aby téhle zemi nevládla, ale aby občanům sloužila. To je podle mého názoru naprosto zásadní věc. Já bych tomu posluchači ještě dodal, že odvolatelnost politiku byla za první republiky, pokud ten politik přestoupil ze strany do jiné strany, než za kterou byl zvolen, tak ztrácel mandát. Za bývalého režimu, za toho socialistického režimu, tak tam by mohl být poslanec odvolán pouze Národní frontou, to znamená všemi těmi stranami, těmi jejich vůdci. A já se nepamatuju, že by byl někde i poslanec odvolán po listopadu 89, protože jeden z prvních zákonů, který se přijal, tak byl zprofesionálnění politiků a neodvolatelnost. A poslední poznámka k tomu, SPD dává opakovaně a dlouhodobě žádost na to, aby politici, a to na všech úrovních, prosím, byli trestně odpovědní za své činy, pokud udělají škodu úmyslně nebo nevědomky nebo z neznalosti, a aby byli odvolatelní. Takže já si myslím, že tak by to mělo asi být. Tak to... Já jenom k tomu dodám krátce, ona ta trestně právní odpovědnost tady je. My jsme dávali desítky trestních oznámení na Stanjuru, na Fialu, na Rakušana, na Černochovu. Problém je, že prostě policie a státní zástupci nemají odvahu konat v současné době. Prostě oni jsou součástí toho režimu a oni proti tomu režimu prostě a jednoduše nepůjdou. To znamená, že my jsme dneska zase jak v tom období před rokem 89, že ti mocní jsou vlastně nedotknutelní. Taková je situace. Ta trestní odpovědnost tady je. Bohužel prostě policie a státní zástupci nemají odvahu ji realizovat. Za sebe říkám, že já jsem, opakoval jsem to mnohokrát, já kdybych byl v jakékoliv veřejné funkci, tak veškerou odměnu, kterou budu pobírat, tak budu věnovat na charitativní účely,
které vyberou občané. Já jsem přesvědčen, že heslo Alojze Rašína, že za službu státu už se neplatí, je naprosto pravdivé a že prostě do politiky by měli jít jenom lidé, kteří nehledají v ní finanční motivaci. Takže z mého pohledu zcela jednoznačné a jasné. Problém je to, co vy jste říkal o tom návrhu, že on platí právě na těch nižších úrovních. Tam jako zastupitelé, ty když špatně rozhodnou, tak přijde někdo s nějakým posudkem šíleným a začne stíhat 15 lidí jenom proto, že zvedli ruku pro něco, co byli přesvědčeni, že je dobře. Zatímco tady může pan Stanjura poslat 3 miliardy na lipskou burzu a neděje se vůbec nic. 3 miliardy euro, myslím. A neděje se vůbec nic. To jsou prostě věci, kde na těch nižších úrovních to platí. Mnoho lidí ani do té politiky na té nižší úrovni nechce jít, protože se právě to obává. Ono je to velmi ošemetné v tom, že prostě vy nějak rozhodnete a pak přijde za 3 roky nějaký chytrolín a řekne, je, já tady mám posudek, že ty lavičky, které jste objednávali, tak mohla stát každá o 20 korun míň a už máte na krku trestní oznámení. A druhá věc je ale, že prostě těch nejvyšších politiků se to absolutně nedotýká. Já tvrdím za sebe, že prostě to nejdůležitější, co je prostě to, aby si lidé začali, aby lidé se nenechali manipulovat dál mainstreamovými médii a aby si volili politiky nikoliv podle toho, co říkají a co mají napsáno v programu, protože tam si napíšou, co chtějí a pak ve finále stejně dělají něco jiného, ale aby si volili politiky podle motivace, se kterou do té politiky jdou, podle vlastní intuice, aby si řekli, tenhle člověk jde tam kvůli tomu, aby si vydělal 100 000 měsíčně, nebo tam, kde kvůli tomu, aby si nechal na stříbrném podnosu servírovat oběd jako paní Pekarová Adamová, nebo tam jde proto, aby se zviditelňoval a fotil v uniformě jako pan Zdechovský, a nebo tam jde opravdu proto, že chce pro tuhle zemi něco udělat a něco odvést. A když ti lidé se budou rozhodovat podle tohoto kritéria, tak se všechno zásadním způsobem zlepší. Máme tady telefonát, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky a zdravím taky pana Rajchla. A rád bych se zeptal pana Rajchla, proč jak myslí, že Evropská unie, jak trvá na její setrvání, jakožto právník, jak přišel na to, že se dá poreformovat. Protože každý už pochopí, že Evropská unie v tomto složení se prostě reformovat jako nedá a hlavně ať vysvětlí veřejnosti, proč udal své vlastní demonstranty na vlastnickém náměstí policií za to, že měli na vatu Decko jako tu skupinu a tak dále. A proč? Protože mi to připadá, že udání za politický názor podporuje politické procesy na stranu Filomu vládou a rozhodně se mi jako nelíbí ta profesionalita manipulace s těma na těch demonstracích, protože já totiž pana Reichla dobře sledoval a můžu vám říct, že ta jeho arogance jízlivá. Mně totiž připadá hrozně jako ostrašný. Já vám špatně rozumět, takže já bych to zkrátil, protože vám opravdu špatně rozumět. Tak já myslím, že zaprvé, co se týče toho, já jsem nikdy nemluvil o nějaké reformě Evropské unie, to je nesmysl. Ne, Evropská unie je nereformovatelná, já jsem mluvil o tom, že v rámci Evropské unie jsme schopni zastavit některé šílené nápady mnohem efektivněji, než kdybychom byli mimo té Evropské unie, protože znovu říkám, takové ESG, o kterém drtivá většina lidí ještě v naší zemi vůbec neví, které bude od příštího roku prostě hlavním nástrojem Green Dealu, který bude nutit ty firmy naprosto šíleným věcem, uhlíkově neutrální kanceláře, elektroauta, včetně jejich subdodavatelů, to znamená, když si Skanska půjde pro úvěr, tak i její subdodavatelé budou muset tohleto dodržovat, tak to prostě, to se nás bude týkat, ať už budeme v Evropské unii, nebo nebudeme v Evropské unii. A mnohem efektivněji některé tyhle ty nesmysly dokážeme zastavit v rámci Evropské unie společně s Maďarskem, společně s Rakouskem, společně se Slovenskem, než kdybychom práskli dveřmi a pak už by se s námi vůbec nikdo nebavil. To není nic, prostě, co by byla nějaká reforma, to je jenom to, že prostě, já ještě jednou udělám jeden příměr. Prostě to je, jak kdybyste byli v jednom domě, měli jste tam byt
a vy byste řekli, že se vám nelíbí to, jak se chová společenství vlastníků jednotek, tak byste tam přestali chodit. Super věc, ale garantuju vám, že by vám to vůbec ničemu nepomohlo, protože prostě byste v tom baráku bydleli dál a oni by si jenom rozhodovali o vás bez vás. To je prostě naprosto jednoznačný fakt. Ta druhá otázka, já znovu opakuji, prostě tohleto udání, to si vymyslel pan Vrábel. Pan Vrábel je naprostý lhář, hochštapler, který prostě poškodil tuhle scénu neuvěřitelným způsobem. Opakuji prostě to, co jsem říkal. Ad jedna, my jsme podávali to trestní oznámení v momentě, kdy jsme byli přesvědčeni, že se jednalo o provokatéry, ať už ze strany policie, nebo ze strany těch kavárenských skupin typu Dárek pro Putina. A ad dva, už dávno byli ti lidé zatčeni policií a byla v podstatě s nimi proveden ten protokol a zápis, který tam proběhl. A za třetí, to nebyli naši lidé. Já, nezlobte se na mě, ale prostě nechápu, co by český vlastenec, proč by měl mít na sobě Wagnerovou skupinu. Co má české vlastenectví společného s Wagnerovou skupinou? České vlastenectví má společného to, nebo respektive české vlastenectví se projevuje českou vlajkou, českým lvem, moravskou orlicí, slezskou orlicí, ale ne Wagnerovou skupinou. To není žádný český vlastenec. To říkám zcela jednoznačně a jasně. Ti lidé nás obrovským způsobem poškodili. A já si skutečně myslím, že by prostě v českých ulicích se neměli nosit hákové kříže, neměli se nosit vlajky pluku Azov, neměli se nosit vlajky ukrajinské povstalecké armády a neměli se nosit vlajky Wagnerovy skupiny. Jestliže nám vadí to, že tam někdo mává červeno-černou vlajkou ukrajinské povstalecké armády, která má na svědomí masakr ve Volyni, tak bychom ale měli být fair a říct, že nám vadí stejně tak vlajky nebo respektive nášivky Wagnerovy skupiny. Nejednalo se o to, jednalo se o Wagnerovu skupinu, což jsou žoldáci zabíjející lidi za peníze. Nezlobte se na mě, pokud někdo fandí žoldákům, prosím, já nikoliv. Žoldáci jsou po celém světě, jsou mi bytostně odporní, jak v amerických, tak v ruských službách, protože představa, že půjdu zabíjet někoho za peníze, je pro mě, jako pro bytostného pacifistu, naprosto odporná. Tak jdeme dál, teď bude telefonát, teď mám SMSku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Reichle, moc si vás vážím a mám dotaz, jak zabránit podpisu smlouvy o obranné spolupráci s USA, jak se lidi mohou bránit? Děkuji, Miroslav Šťastný ze Vsetína. Tak, pane Reichle, nějak. Nějaká lehčí otázka by nebyla. Bohužel, prostě zvolili jsme si vládu, je to ve finále, prostě já jsem člověk, který vždycky dřív ukazuje na vlastní chyby, než na chyby těch ostatních a musíme si přiznat, že prostě jsme si zvolili takovou vládu, jakou máme. Je to strašidelná věc, ale lidé opět podlehli tomu, že je dobré volit nějaké menší zlo, což je vždycky prostě absolutní chyba a zvolili si to, co tady v současné době máme, to znamená nejlépe bránit se tím, že uděláme nějakou zdařilou demonstraci a dotlačíme tuhle vládu k demisi a potom prostě tu smlouvu buď to, jak říkám, vypovíme, nebo alespoň ji nebudeme realizovat, protože znova říkám, je to rámcová smlouva a ta jaksi umožňuje ten rámec toho, nebo nastavuje ten rámec toho, že by tady ti vojáci mohli být, ale pokud je česká vláda a český parlament nepozve, tak tady prostě nebudou, i když ta smlouva bude uzavřena. Ale je naprosto nezbytné, aby prostě příští vláda reprezentovala české národní zájmy, protože pokud tam zůstane Fialova vláda, tak ti vojáci sem přijdou. O tom jsem přesvědčen, že tu smlouvu zavírají zcela vědomě a zcela účelově pro to, aby sem ty vojáky dostat mohli. Jinak tomu posluchači, v podstatě zabránit podpisu té smlouvy nejde. Jo, tak. No. A ještě ten předchozí dotaz, tam bylo jedno, že pan o mě říkal, že jsem arrogantní, tak já musím říct, že bych rád všechny vyzval, aby zaprvé přišli na jakékoliv setkání, které mám několikrát týdně. Zítra jdu do Brna, ve Šlapanicích budu, příští týden Uherské Hradiště, Český Krumlov a další místa, ať se ti lidé přijdou přesvědčit sami, ať se zeptají lidí, jako je Soňa Peková, jako je Petra Redová, jako je Vidlák, další, jestli si o mě myslí, že jsem arrogantní. Já prostě zdarma pomáhám tady mnoha lidem, právně zastupuju, snažím se je dostat z područí tohle státu, aby nebyli odsouzeni. I přesto, že třeba jsem s nimi neměl dřív nějaké dobré vztahy, tak se snažím prostě pomáhat.
zdarma. Většinu těch lidí jsem z toho dokázal vysekat u Jirky Kumbery, alespoň jsem dokázal snížit ten trest z 18 na 10 měsíců a znovu říkám, vybírám ještě peníze pro jeho partnerku, snažím se prostě dělat maximum, co je v mých silách. Ale znova říkám, nejlépe podle mě to posoudí lidé, kteří mě dobře znají, takže můžete se zeptat těchto lidí a jestli si o mě myslí, že jsem arrogantní, tak prosím. A já myslím, že si to o mě nemyslí, jinak by se mnou nespolupracovali, protože prostě od založení strany pro de facto nikdo od nás neodešel. Takže kdybych byl asi arrogantní hlupák, tak by ode mě odešlo stejně lidí, jako odešlo od pana Vrábela, ale to se prostě a jednoduše nestalo. Takže z mého pohledu, každý, ať se přijde přesvědčit sám, může se podívat mě do očí, může se mě zeptat na co chce, já se ničemu nevyhýbám, na každou tu otázku na těch setkáních odpovím, takže doporučuji pánovi, aby dorazil a přišel se mě zeptat, co mu vadí, nebo co konkrétně bych měl dělat jinak. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Teď už můžete hovořit. Dobrý večer. Tak, telefon jsem vzal a je tam ticho, protože pán poslouchá nebo paní v rádiu. Takže já vemu SMS-ku. Zdravím, pánové, normálně myslící člověk vidí tu zoufalost, ale je tu spousta lidí, kteří je omlouvají a tvrdí, že vláda vládne správně a nenechají si to vysvětlit. Píše Libuše Dosedělová z Brna. A dodává, pane Reichle, pokud budeme x let čekat na rozpad EU, nebudeme tady my Češi, ale Evropané, Libuše Dosedělová dodává. No tak první věc je, bohužel, tuhle vládu drží u moci naše mainstreamová média. Ta ji nekritizují, ta nevolají po té demisi. Prostě v momentě, kdy ministr financí přizná, že má 200 miliardovou sekeru a že se sekl v odhadech příjmů o 60 miliard, tak musí ten den skončit. To není otazník, to je prostě imperativ. Ten člověk musí ten den skončit. Já kdyby byl předseda vlády a tohle byl můj ministr financí, tak ho ten den odvolá. Co je úlohou ministra financí? Hlídat státní rozpočet, nic jiného. A ten člověk prostě naprosto fatálně selhal v téhleté své jediné, vlastně nejdůležitější roli, kterou má. To znamená, ten člověk musí odejít. Četli jste někde, že by bylo v novinách, na Seznamu, v České televizi volání Stanjuro, podej demisi? Absolutně si selhal, podej demisi, odejdi, odstup. To je přece, to by v každé normální zemi takhle fungovalo. V Anglii, když Liz Truss byla zvolena premiérkou, tak prostě po 43 dnech, když nedělala tu svou práci dobře, tak i ta média prostě dokázala dotlačit k odchodu. To samé by mohlo fungovat tady, ale bohužel řada lidí stále ještě věří těm mainstreamovým médiím a ta mainstreamová média si tuhle vládu vysněla, to oni jej tam dostali, nikdo jiný než média, a prostě oni ji nebudou kritizovat, oni se ji budou snažit bránit horem dolem. To jsou debaty, když jste v televizi a tam někdo z opozice zaútočí na nějakého vládního politika a on ho hájí, ten moderátor. Ten moderátor řekne, no teď už jste na pana ministra příliš přísný. To přece není vůbec úloha toho moderátora. To jenom vidíte, jak prostě ta média si hýčkají tu svoji vládu za každou cenu. A co se týče, a teď nevím tu druhou otázku, jo, ta Evropská unie. No já znovu říkám, prostě víte, my v momentě, kdybychom teď začali se bavit vůbec o jakémkoliv referendu, o nějakém Czechzitu, tak nejdřív musí být ta vláda. I kdybychom si řekli, že prostě dokážeme tam dostat tu vládu, to referendum nevypíšete hned, musí být vypsáno třeba za 2 roky od té doby, kdy ho vypíšete. Tak jako v té Anglii, 2014 bylo vypsáno, 2016 proběhlo. Pak máte prostě ještě další periodu, kdy musíte vyjednávat všechny ty věci a já znovu říkám prostě z mého pohledu, už jsem to tady opakoval několikrát, je mnohem efektivnější být, tak jak jsem dával ten příklad, součástí toho svazu těch vlastníků těch bytových jednotek a snažit se získat na svoji stranu v těchto konkrétních hlasováních některé věci, uplatňovat právo veta, než prostě odejít a tohohle všeho se zříct. Protože prostě to není tak, že v tu chvíli tady prostě přestanou fungovat neziskovky, přestane tady Soros financovat média, přestane tady Klaus Schwab uplatňovat všechny svoje nesmysly Světového ekonomického fóra. Podívejte se na Rona DeSantise na Floridě, který prostě taky nemusí vystupovat ze Spojených států, ale přesto řekl, že veškerá politika Klause Schwaba je mrtvá v den příchodu na Floridu.
ten den je mrtvá, nepřijme ani ně. Udělal obrovskou školní reformu, kde zásadním způsobem pod vysokými pokutami zakázal jakoukoliv ideologii, která by měla být vkládána dětem do hlavy všech těch LGBTQ a všech těch nesmyslných věcí. Absolutním způsobem to zakázal, šel proti tomu. Udělal to, že ustanovil soudní tribunál, který vyšetřuje společnost Pfizer za ty vakcíny. Má tam svého soudce hlavního, to je Ronald Ficarota z Tampy, který jde naprosto tvrdě po tom Pfizeru. A jestli někde ta covidová bublina praskne, tak to bude na Floridě. A v neposlední řadě odmítnul právě to ESG a vytáhnul všechny floridské peníze z investičních fondů Vanguard a BlackRock. A tak. Ten člověk to prostě dělá, aniž by musel vystupovat ze Spojených států amerických. To znamená, realita je taková, že my se musíme začít chovat tímhletím způsobem. A pokud uvidíme, že to nejde, tak pojďme ke kroku, k tomu kroku 3. Krok 1 je prostě odvolání téhle vlády a navolení nové vlády, která bude hájit národní zájmy. Krok 2 je nastolení tvrdého orbánistického režimu z hlediska prostě přístupu k Evropské unii, to znamená naprosto jednoznačně prosazovat české národní zájmy a nepřijmout nic, co je v rozporu se zájmy občanů České republiky. A pak se pojďme bavit, jestli to bude stačit, anebo jestli je nezbytný ten krok 3. A ono totiž ten těch pár dalších roků nám ukáže, jestli se ta Evropská unie opravdu do té doby nerozpadne. Tak teď už můžete hovořit, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíte mě? Ano, slyším. Prosím vás, pan Reichl to je jak motor, ten jede jako blázen, ten samochvál úplně překypuje. A normálně nevěřím tomu, on takhle ukecá všechny lidi. A pane Reichl, já bych řekl, že nemáte až takovou pravdu, docela i lžete, protože já jsem viděl váš pořad, kde jste řekl v televizi, že Evropská unie se dá zreformovat, že je reformovatelná. Takže to není, že jste to neříkal, já to slyšel taky. Za druhý, pane Reichl, vy říkáte, já jsem byl na vaší jedné stávce, kde jsem vás slyšel hned na začátku, jak jste zařval do mikrofonu, je tady někdo proruský, a všichni zařvali samozřejmě, že ne, že jo. No to jste si udělal krásný oko u Fialy a u USA taky, že jo, protože to je jediné, co chtěli slyšet, a vy jste je na to navet. Já si myslím teda, že to byl úmysl. Jo, tohleto takhle do toho, a pak říkáte tady, že říkal jste, že vy byste chtěl obchodovat a mít vztahy se všema státama okolníma a tak dále obchodovat. Ale vy jste nedávno taky v nějakém pořadu říkal, že s Ruskem a s Ukrajinou nechcete vůbec nic mít. Takže vy se vlastně přikláníte k západu, kde budeme všechno draze kupovat, bude to všechno k nám chodit oklikou z Ruska. Ale vy, protože nechcete s Ruskem a s tím a vlastně nic mít, takže s nima nechcete ani obchodovat. A třetí otázka, prosím vás, ta nejdůležitější. V médiích se opravdu proslýchá, a je to na internetu, že jste byl vedoucí hlavou nějakého tunelování nějakého fotbalového klubu, kde jste vytuneloval skoro miliardu korun s nějakým vaším bílým koněm. Takže já bych rád věděl, co je na tom pravdy, jestli to z vašich úst vlastně to, co vyleze, bude pravda. Což tomu moc nevěřím, jako, jo, protože vy umíte všechno opravdu opecat. Děkuju a budu poslouchat. Tak krásná věc, ale řekl bych míchání hodně hrušek s jabkama. Za prvé, co se týče reformy, já si opravdu nepamatuju, že bych to někdy řekl. Jestli někdy někde něco jako mě, to by mě musel někdo ukázat nějaký konkrétní program v televizi, opravdu si nevnímám, že bych to někdy řekl. A znova říkám, pokud i tedy je reforma, tak jedině v tom smyslu, který tady já popisuju, to znamená z hlediska jasného nastavení platformy, nebo řekl bych frakce, na bázi Maďarska, Slovenska, Rakouska a začí prostě tvrdě tu Evropskou unii, ten bruselský aparát, byrokratický aparát prostě atakovat. To je jednoznačná věc. Jestli tomu chceme říkat reforma nebo obrana, je jedno, prostě takhle já o tom mluvím celou dobu od začátku a budu tak mluvit vždycky, protože prostě to, co předvádí Evropská unie, je naprosto mimo, naprosto mimo. Za druhé, to, že jsem zakřičel, že tady někdo proruský, to jsem udělal naprosto umyslně, ale nikoliv kvůli Fialovi. Jako jestli si někdo myslí, jestli mě sleduje někdo 3 roky a vidí, jak kritizuju Fialu a jak jdu proti ním a jak podávám na ně trestní oznámení. Nemyslím si, že by někdo podal víc trestních oznámení než já a moji kolegové, tak asi představa, že bych byl jakýmkoliv způsobem něco dělal pro Fialu, je dost naivní. To byl jasný apel na to, že prostě ta naše snaha je prostě zaměřená na Českou republiku.
Já tady nebudu a odmítám prostě se zabývat tím, jestli v konfliktu Ruska s Ukrajinou má pravdu jeden nebo druhý. Prostě my jsme zástupci občanů České republiky a já jsem to říkal několikrát. Největší problém je, že Česká republika má pořád tu tendenci jít ode zdi ke zdi. My jsme prostě byli okupovaní nacisty a šup, jedinou záchranu jsme viděli ve Stalinovi. Tak jsme mu skočili do stranu. Pak jsme měli dost prostě Sovětského svazu, 89 jsme se vymanili, šup, za chvíli jsme skočili do stranu prostě Bruselu. A teď se nám nelíbí Brusel a už chceme zase šup skočit do stranu tady Ruska a snažit se prostě říkat, to oni jsou naše jediná záchrana. Nejsou. Ani jedna velmoc nemá nejmenší zájem na České republice. Nemá a nebude mít. Vždycky budou prosazovat jenom svoje vlastní zájmy. Celé jednoznačně a jasně. A já tvrdím, že prostě my by se musíme přestat vymezovat podle toho, jestli jsme proevropští, proukrajinští, proruští nebo proameričtí a začít budovat českou cestu, baťovskou cestu, která je postavená na naší vlastní sebevědomé politice, prosazování vlastních národních zájmů a ne se neustále nálepkovat, jestli jsme pro jednu velmoc nebo pro druhou velmoc. Žádná ta velmoc nám nikdy nepomůže. Nikdy. Zapomeňte na to. Ty velmoci se budou vždycky starat jenom sami o sebe. Přesvědčili jsme se o tom v historii už mnohokrát, tak nechápu, jak můžeme ještě vůbec si tohleto myslet, že by nám někdo nějak pomáhal. Takže opravdu to, že jsem zakřičel, je tady někdo proruský, nebylo prostě proto, že bych chtěl udělat radost panu Fialovi, ale prostě proto, že jsem chtěl jasně deklarovat, že náš cíl je zaměřený na obhajování, tvrdém obhajování českých národních zájmů bez ohledu na to, abychom se přimykali k jednomu nebo k druhému hráči z hlediska těch světových velmocí. Dokud nepochopíme, že jenom česká cesta, naše vlastní cesta je ta správná, tak budeme pořád se potýkat s těmi samými problémy a pořád budeme zneužíváni jednou nebo druhou stranou, ať už to bude východ nebo západ. Řekl, že nechci vůbec nic mít s Ukrajinou nebo s Ruskem, to jsem myslel samozřejmě z hlediska toho válečného konfliktu. Já nechci dodávat zbraně, nechci prostě jakýmkoliv způsobem vojenským materiálem podporovat ani jednu, ani druhou stranu, ale to, že prostě trvám na tom, abychom obchodovali se všemi, to, že jsem od začátku, od prvního dne, já to řekl jako první, proto jsem taky dostal tu nálepku toho pro ruského trola, jako první jsem řekl, že je prostě nesmysl odtrhávat se od ruského plynu a že je prostě nezbytné, abychom se dál zaměřovali na obchod se všemi státy, se kterými to bude pro nás výhodné. To je prostě věc, na které si trvám. A v žádném případě to není tak, že bych s těmito zeměmi neobchodoval. Je to nesmysl. Opravdu jsem to myslel výhradně tak, že tam nechci, nebo že jsem proti tomu, aby se tam dodávaly jakékoliv zbraně nebo jakákoliv vojenská technika. No a to poslední se sformalo, jako bo opravdu nikdy žádnou miliardu nevzal. To mně přijde už jako hodně směšná záležitost. Nevím, kde na to pan přišel, ale opravdu nic takového se nestalo. Takže to je absolutní nesmysl. Každý, kdo zná fotbalový klub, tak zaprvé ví, že tam žádná miliarda není a že to je jenom studna na peníze, protože prostě fotbal v českých poměrech je ztrátovou záležitostí. Máme tady další SMSku, protože je řada SMSku. Dobrý večer, vážený pane Kapale, dobrý večer, pane Reichle. Já vám upřímně řeknu, že na demonstraci, kdyby mi někdo předepisoval, jak se mám obléknout a jaké smím nosit plakáty nebo vlajky, bych nešla. A když dáváte stále za příklad Německo, tak vám řeknu, že tady určitě vlajky zakázali a ti organizátoři to dali k soudu a ten rozhodl, že ti lidé smí nosit vlajky, jaké chtějí. Vy jste přece advokát, ale asi vám to samému nepasuje. Raději své vlastní demonstranty udáte. Tak nechápu, proti čemu ty demonstrace jsou, píše Milena Slíšková. To je krásné, to jsou udání, jak vymyslel pan Vrábel a jak se chytilo. Že? To je prostě absolutní nesmysl. Jako ty jeho lži jsou neuvěřitelné. Znova říkám, vsadil bych se, že tihle lidé, kteří to tady teď říkají nebo píšou, takže byli ti sami, kteří na Facebooku psali po tom 11.3., že to jsou policejní provokatéři, protože mají stejné mikiny a stejné boty. My jsme si to tehdy mysleli úplně stejně. Pokud někdo, prosím vás pěkně, kdekoliv, v armádě, ve sportu, když už jsme byli u toho fotbalu, pokud prostě trenér dá nějaké pokyny a pak si tam levý obránce řekne a já to budu hrát jinak, tak to mu to prostě poškozuje. A jestliže prostě my jsme nějakým způsobem vyzvali a víme, proč to děláme,
a k tomu, aby tam ti lidé ty ruské vlajky nenosili, tak prostě pokud se někdo rozhodne to nerespektovat, tak prostě poškozuje tu naši snahu. Snad jste všichni viděli, jak to prostě vzal ten šafr Forum 24, Česká televize a všichni tihleti hlupáci Máca a spol a začali z toho dělat proruská demonstrace, ty jsou tam za Putina a podobně. Není to tak, my jsme tam za občany České republiky. Já tam nejsem proto, abych podporoval jednu nebo druhou stranu válečného konfliktu. Kdyby ten válečný konflikt nebyl, tak já na té demonstraci budu stát úplně stejně, protože největší problém je tady v současné době v naší zemi, v naší vládě, ne v tom, že se na Ukrajině válčí. To je ten problém, kvůli tomu já jsem tu demonstraci svolával, ne kvůli tomu, abychom tam vyjádřovali podporu jedné nebo druhé straně, aby jsme tam pískali derby, jestli Ukrajina nebo Rusko. V žádném případě ne. A znovu říkám, kdyby ta válka nebyla, ta demonstrace by se odehrála úplně stejně a nikdo by tam ty ruské vlajky nenosil, protože je to hloupost, je to nesmysl. Byli jsme tam kvůli České republice. Takže opravdu tahle ta věc je naprosto zajímá. Já jsem to nezakázal, já jsem o to ty lidi požádal. Jasně jsem ve svých videích říkal, že nemáme žádný nástroj, jak to zakázat, že určitě nebudeme nikomu tu vlajku vytrhávat z ruky, že nebudeme nikoho žádným způsobem perzekuovat v momentě, kdy to udělá, ale že o to ty lidi žádám, protože musí pochopit, že jakmile tam přijde jeden člověk s tou ruskou vlajkou, takže to bude zneužito proti nám. Představte si, že prostě stojíte proti armádě, tam má namířeno zbraně, a těmi zbraněmi bylo samozřejmě jasné o nálepkování, že jsme nějací proruští trolové, což prostě není pravda. A těhle lidé, kteří tam vezmou ty vlajky, tak jim jenom donesou náboje. Oni jenom jim donesou náboje, aby se do nás mohli vystřelit. Těhle lidé poškodili, já teď nebudu řešit sebe, poškodili z práci stovek dobrovolníků, kteří odvedli tisíce hodin práce na tom, aby ta demonstrace odvedla. A my jsme se pak 2 dny dívali, jak Rakušan plácá o tom, že to je proruská demonstrace, jak Petr Pavel plácá o tom, že to je proruská demonstrace. Jenom díky tomu, že si tihleti lidé nemohli odpustit tam donést ruské vlajky a symboly Wagnerovy skupiny. Nechápu, co tím chtěli dosáhnout. Absolutně nechápu, co tím chtěli dosáhnout. Takže buď to chceme, máme jasný cíl. Tím cílem je odstranění Fialovy vlády, zastavení té Fialové bídy, která je rozlezlá po celé naší zemi. A pak víme, že tomu cíli musíme přizpůsobit naše jednání a naše chování. A nebo budeme nedisciplinovaní, budeme si dělat každý nějaké nesmysly, které nás zrovna napadnou. A pak vám garantuju, že se to prostě nepovede. Já podřídím tomu, aby tahle vláda šla pryč co nejdřív absolutně všechno. Mně vůbec nezáleží na svém egu, na čemkoliv, co tady prostě tuhle tu chvíli stavíme, mě záleží na tom, aby tahle vláda šla co nejdřív pryč. A pokud budeme nedisciplinovaní, tak se nám to prostě nepovede. Tak pane Reichle, máme po vysílacím čase. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. A já bych měl jenom prosbu, až budete dělat nějakou příští demonstraci, dejte mi vědět, třeba SMS-kou nebo telefonem, abych ji mohl včas prezentovat našim posluchačům, ti, kteří by tam chtěli přijet. Protože já si myslím, určitě že čím víc lidí... Určitě dám rád. Já znovu říkám, ať jedna, co se týče, prosím vás pěkně mě, přijďte se podívat na každé to setkání s našimi podporovateli. Jezdím po celé republice, určitě si najdete něco, co je k vám blízko. Neberte si dojmy podle toho, co vypráví někde pan Vrábel nebo paní Peterková a všichni tihle lidé, kterým jde jenom o vlastní sledovanost. A druhá věc je, na ty demonstrace, prosím vás pěkně, nechodíte kvůli Reichlovi. Na ty demonstrace chodíte kvůli vlastní zemi, kvůli vlastním dětem a kvůli tomu, aby vláda, která tuhle zemi ničí, šla co nejdřív pryč ze Strakovy akademie. To, že se mnou můžete v něčem nesouhlasit, je normální. Lidé prostě se určitě neschodnou našem, ale v tuhle chvíli je naší zodpovědností učitele zemi hledat to, co nás spojuje a ne to, co nás rozděluje. Pokud budeme, na jednu stranu my vždycky říkáme, podívejte se, pětikoalice se dokázala domluvit. Ale proč? Právě proto, že hledali to, co je spojuje a ne, že se hádali o to, co je rozděluje. Až tohle dokážeme my, tak v tu chvíli oni nebudou mít šanci a s přehledem je porazíme. Takže přestaňme se, prosím, neustále škorpit na tom, v čem se neschodneme. A začněme hledat to, co nás spojuje. A to je prostě láska k téhle zemi a snaha o to, aby Fialova vláda co nejdřív skončila. A to byla závěrečná slova dnešního pořadu s panem Jindřichem Reichlem. Ještě jednou děkuji. Přeju vám, aby se vám tam podařilo dostat na ten Václavák co nejvíc lidí. A my budeme
ty vaše demonstrace, ale nejenom vaše, každé, každou demonstraci proti této vládě my podporujeme, protože máte pravdu. Tato vláda škodí této zemi takovým způsobem, jako žádná jiná minulosti. A to je přesně to, o čem hovořím. Prostě ty demonstrace, teď já jsem prostě člověk, který je velmi orientovaný na výsledek a prostě tím hlavním výsledkem je pád Fialovy vlády. A prostě z mého pohledu, teď se nehraje přece o to, kdo bude zvolen a jestli bude mít víc hlasů ANO, PRO nebo SPD. Teď se hraje o to, abychom všichni tlačili jedním směrem, abychom tuhle vládu co nejdřív dostali ze strakovky. To je prostě naše zodpovědnost vůči téhle zemi, vůči našim občanům. A to, co nás slyší, to si nechme na předvolební klání, tam bude dost času to probírat a vysvětlovat si ty jednotlivé postoje a ty jednotlivé rozpory. Ale teď pojďme tlačit všichni jedním směrem, ať tahle vláda prostě co nejdřív skončí. Takže díky za váš čas, pane doktore, a přeji vše dobré. Dobrou noc. Děkuji moc krát a děkuji všem posluchačům, že s námi strávili večer a budu se těšit, že se někdy uvidíme osobně, protože to je úplně to nejlepší. Hezký večer všem. Hezký večer taky. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, zítra od 20 hodin tady bude předseda SPD Tomio Okamura, se kterým se budeme bavit v podstatě o stejných věcech. Protože to jsou věci, které vadí každému, kdo to myslí s touto zemí dobře. Takže bude to zítra od 20 hodin. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.